Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, poprosím o klid. Tak zahajuji dnešní dotazy občanů, jenom poprosím, jestli to může jít trošku víc do odposlechu. A tak zkouším, 1, 2, 3, teď je to lepší, děkuju, skvělý. Tak otevírám dotazy občanů, prosím o přihlášky. Pan inženýr Knap, prosím ke stolku pro hosty, můžete povídat. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já mám několik dotazů týkajících se životního prostředí a nové městské zeleně. A při této příležitosti bych chtěl nejprve poděkovat panu radnímu Skalickému za tu naši kreativní, plodnou, tvůrčí diskusi na stránkách Facebook Čelákovice. A zároveň dneska splnit slib, který jsem panu radnímu Skalickému dal, že dneska už budu informován o těch negativních věcech týkajících se výsadby cedrů, to, co se děje ve Velké Británii, která jaksi je utržena z řetězu po tom, co vystoupila z Evropské unie. A ten problém se začíná bohužel rozšiřovat, jak jsem byl informován, významným britským vědcem Sir William Worsley, který ho taky má jeden nick velice přiléhavý a zajímavý, Tree Champion of UK, kterému jaksi byly revidovány jeho plány na nové ozelenění Velké Británie z hlediska dalšího dopadu globálního oteplování. Já už vím detaily, vyplývá to v podstatě z připravovaného, není to ještě připravovaný zákon, je to návrh zákona, který předložila taková jistá marginální dnes politická strana ve Velké Británii, Liberal Party, možná si na ní ještě někdy vzpomenete, jak měla i skoro 25% hlasů, ale to už je hodně dávno. A oni tyhle partaje, bohužel, a máme i takovou podobnou stranu i u nás, jmenuje se LES, liberálně ekologická strana, tak v rámci své jaksi demarginalizace svého zviditelnění politického a honění si svého politického trička, tak se horečně snaží předkládat nějaké omezující zákony nové zeleně. Ten jejich návrh má už pracovní název, jmenuje se Dangerous Off-Season Pollen Act, zákon o nebezpečném mimosezónním pylu. A v tom návrhu se počítá, že by měly být omezeny výsadby a možná i zlikvidovány výsadby stromů, které kvetou mimo sezónu domácích britských, pilovou sezónu britských dřevin. To znamená, měly by být vyloučeny dřeviny, které kvetou mimo sezónu Velké Británie pilovou březen až konec srpna, takže v podstatě období září až konec února by měly být tyto dřeviny omezeny, možná i vykloučeny. Je to z důvodu covidu, že? Protože bohužel to pilové zatížení během covidové sezóny, která začíná prakticky v září, koncem nebo v říjnu, nabývá toho rychlého vzestupu, tak v podstatě pil je jistým takovým přírodním prostředkem, který omezuje, nebo neříkám likviduje, ale zhoršuje lidskou imunitu vůči respiračním chorobám. Jak teda z toho venku nyní, že? Jak se zařídit v Čelákovicích? Já to řešení znám, je to velice jednoduché řešení. Já bych tady chtěl moc poprosit pana radního Skalického, aby v této věci a ve věci výsadby cedrů prostor do smet Prokopa Holého kontaktoval paní inženýrku Rašínovou, Lenku,
šéfku odboru životního prostředí Městského úřadu Čelákovice, byť je to teda orgán nikoli v samosprávě, ale státní správy, a v podstatě ji požádal jako preventivní opatření o vyhlášení té cedrové výsadby v prostoru Tosmet Prokopa Holého za významný krajinný prvek. Protože v Anglii, jak jsem se, nebo ve Velké Británii, jak jsem se dozvěděl, tak se tento, pokud by prošel sněmovnami tam, tak by tento zákon se netýkal stromů, které jsou vyhlášeny u nich za významnou krajinnou dominantu. Tam se to jmenuje trošku jinak než významný krajinný prvek či památný strom. Tak tohle je můj dotaz na pana radního Skalického, jestli je schopen v této věci takhle za tu výsadbu cedru zabojovat. Tak, dobrý večer. No, já popravdě řečeno nejsem nějaký odborník na principy a postupy vyhlašování nějakých chráněných územních celků, takže samozřejmě je to o nějaký konzultaci. Na druhou stranu nejsme ve Velké Británii a Británie dokonce není součástí Evropské unie, takže předpokládám, že toto asi není úplně na pořadu věci v České republice. A myslím si, že i o svoji zeleň a v podstatě životní prostředí jako takový se v tuhle chvíli, a řekl bych, že i do budoucna, spíš starají města než nějaké centrální nařizování, co kde ve městech bude růst a růst nebude. V momentě, kdy samozřejmě bude hrozit to, co teď asi hrozí ve Velké Británii, a z vašich úst to slyším poprvé, tak samozřejmě můžeme se k tomu nějakým způsobem vrátit a říci, jestli jsou nějaké možnosti, abychom nějaké stromy, případně zeleň jako takovou, případně ochránili tímto způsobem. Ale myslím si, že asi to není úplně na pořadu věci. Ale říkám, zjistím, jaký jsou postupy v této věci, co to obnáší, jestli to město může udělat jen tak na v podstatě jakoukoliv zeleň, jakoukoliv strom. Můžeme se o tom v rámci třeba i naší diskuze pobavit, ale nepovažuji to v tuhle chvíli za nějaký problém, který by nás asi vysloveně pálil, a abychom to dělali teď nějak plošně nebo jako ochranu před tím, co může někdy nastat, jo, v tuhle chvíli. Takže asi tak můj názor. Říkám, slyším to od vás poprvé, nemám na to konkrétní názor, nejsem v tom odborník, a určitě to nějakým způsobem přenesu na OŽP a můžeme se o tom třeba dál bavit. Tak moc děkuju za vyčerpávající odpověď a mám z ní radost, protože opravdu takhle by se postupovat mělo, až to prostě to nebezpečí nastane. Ale trošku vás musím vyvízt jednoho omylu. On se ten mor už šíří do Holandska, pan Timmermans, že? Jak si tam usiluje o politickou kariéru uvnitř Holandska a bude se účastnit voleb se svojí stranou. Takže vím to, protože mám v Nizozemí spoustu přátel z oboru dendrologie, z okrasné zeleně a podobně. Ale já se teďka zaměřím na druhý dotaz. Ten je trošku komplexnější. Omlouvám se, že zahrnuje dva body, ale jak vidíte, tak prostě prožíváme grandiozní změnu klimatu, klimatický zvrat, doslova neříkám ještě rozvrat. A chtěl jsem se zeptat, jak město do budoucna v dvou bodech je připraveno na výsadby nové zeleně. Protože určitě, co je objektivní, je třeba nahradit, a to velmi rychle, ty skomírající smrky pichlavé. A já jsem se přimlouval v těch našich diskusích na Facebooku, že by měl být zachován genius loci, to znamená po jehličnanu nasadit jehličnan. Ve stístěném prostoru je to cedr atlantický, v širším prostoru je možný cedr libanonský. To je jedna část té otázky. A ta druhá, jak je na tom město z hlediska nějaké takové, já to vidím spíš na sloučení, aby to byla funkce dvojí odbornosti. To znamená městský zahradník a zároveň městský architekt. Já mohu promluvit s lidmi z oboru, zrovna tak mohu promluvit s panem Janem Drápalíkem, který tady nedávno koupil to zahradnictví v Záluží, jak jsem vás informoval. Nevím, jestli taky nemá náhodou prsty v tom novém zahradnictví
nad fabrikou Fermata v Zárubově ulici. To se dozvím, ještě mě na to nikdo neodpověděl. Takže na tuhle věc jsem se vás chtěl. Vím, že není snadné do funkce městského zahradníka vůbec někoho sehnat, že jste měli několikrát vyhlášen konkurs, lidi se prostě nepřihlásili. Ono se to dá asi řešit spíš po známostech, že by někdo se objevil, kdo by se do takového konkurzu opravdu pak přihlásil. Takže děkuju předem za odpověď. Tak to je první otázce. Nevím, jestli ta otázka úplně má směřovat na mě, je to spíš otázka na odborníky, kteří samozřejmě mají tu odbornost na vysazování městské zeleně. Já jako každopádně jsem proto na ty rady odborníků dát, to znamená, že když odborník řekne, vysaďme jehličnan za jehličnan v tom daném místě, vysaďme listnatý strom za listnatý strom, tak za mě já na toto klidně budu slyšet, nemám s tím problém. Myslím si, že tak to je nastaven i odbor životního prostředí. Jedna z těch věcí, o který, nebo z těch záležitostí, o kterých jsme se teď bavili, tak je právě výsadba jehličnanů za jehličnan na starém hřbitově. O tom jsme komunikovali a radili se i s vámi, takže je to věc, kde jsme si nechali poradit a kde tu radu akceptujeme. A nemám vůbec žádný problém na ty rady odborníků dát. Jo? To znamená, když to prostě bude vhodný, když to bude možný, tak můžeme to dělat samozřejmě, nebo budeme to dělat podle rady odborníků. My to tak ve výsledku i děláme, protože když děláme nějaký větší územní celek, nemyslím tím někde strom za strom jednotlivec, ale nějaký územní větší celek, jako je třeba ten starý hřbitov, tak na to je samozřejmě zpracován vždycky nějaký projekt v podstatě odborníkem v té dané oblasti, který navrhne ten prostor řešit jako celek. A on tam samozřejmě navrhne i nejen likvidaci, když to řeknu takhle ošklivě, likvidaci starých, nemocných, havarijních stromů a keřů případně, ale samozřejmě výsadbu nových. A samozřejmě přihlíží k tomu, k čemu ten prostor má sloužit, k čemu byl vybudován případně, a ten návrh nám dá. Většinou my ty návrhy nerozporujeme, máme k tomu samozřejmě občas nějaké připomínky, ale spíš jenom nějakého technického charakteru, než jako zásadní připomínky. A tak to ten systém vlastně celý funguje. To znamená, že na tu vaši první otázku odpovídám ano, pokud odborníci řeknou, vysaďte tam to, z těch a z těch důvodů, tak my se tomu bránit určitě nebudeme. Tak mockrát děkuju za vyčerpávající odpověď. Může pan Číla? Já bych nemluvil stále já. Jestli vy už jste dokončil vaše dotazy, tak samozřejmě dám prostor dalšímu, nebo jestli je to k tématu? Je to k tématu. Tak k tématu, tak pan Číla. Já bych rád reagoval na tu závěrečnou část toho dotazu nebo toho podnětu. To se týče toho institutu zahradníka a architekta. Za mě něco takového v Čelákovicích chybí a na Čelákovicích je to znát. Já si myslím, že by to nemuselo být vlastně směřovaný k jedné osobě, mohlo by to být směřovaný k nějaké skupině osob. A ta skupina osob by byla nějakým nositelem vize, nějakého rozvoje, který by nezastavoval investice, ale nějakým způsobem by smysluplně směroval. Pak bychom se zbavili takových příběhů, jako je úprava starého hřbitova, příběhu typu cyklověž za hromadnou garáží, příběhu typu hromadná garáž za nesmyslný peníze, když může být jiná. A určitě by vzniklo řada dalších podnětů k tomu, jak revitalizovat smysluplně parky tak, aby byly pro lidi, nebyly jenom pro smažky. Tak určitě za mě takovýhle institut by v Čelákovicích měl vzniknout a pokud k tomu bude otevřená diskuze, tak budu jenom rád. Tak jestli ještě mohu, já bych chtěl poprosit pana radního Skalického, jestli už by mohl odtajnit, který jehličnan tam bude vysazen na starém hřbitově v té lokalitě, po té zahynulé borovici těžké Pinus ponderosa. A pokud tady pan Číla tohle naznačil, je dobrý architekt, určitě městský, ale helejte se,
ten vám nebude dělat toho pilného mravence, s prominutím, že to řeknu takto, který se o tu výsadbu bude starat, třeba ji i zrealizuje, protože si ty stromy někde sežene. Ono dneska není jednoduchý sehnat k hodný výsadbě v městském prostředí stromy, protože ta poptávka je obrovská a výrobci, s prominutím, že říkám výrobci, nestíhají. Takže to je ode mě všechno a jenom, jestli mě pan radní může odpovědět na tu výsadbu po ty borovici těžké. Místo té borovice bude vysazen cedr, na vaše doporučení bude to dominantní strom, neznám latinský název, ale bude to jeden z typu cedru, už nějakým způsobem je objednáván prostřednictvím OŽP v rámci dosadeb, které budou provedeny teď během října, kraje listopadu. Ale ještě se vrátím k tomu městskému zahradnímu architektovi nebo architektovi městské zeleně a zahradníkovi. Jenom na úvod řeknu, jak to funguje dneska, jo? Aby jsme si jako řekli, jak vlastně celý systém funguje, protože ten systém není jednoduchý. Já bych oddělil pojmy městský architekt na zeleň, nebo jak tomu nazývat, zelený architekt, a potom vlastní zahradník. Funguje to dneska tak, že v momentě, kdy plánujeme řešit ze stran zeleně nějakou ucelenější plochu, tak oslovíme jednoho z nějakých našich architektů, který pro město dlouhodobě dělají, dejme tomu, že jich jsou nějaký 3, 4, 5, a který to město znají, zadáme mu nějakou představu města a on vytvoří nějaký projekt, který potom nějakým způsobem oponujeme a potom na základě toho projektu se soutěží. Takhle funguje ta architektonická, řekl bych, část. Když ještě u ní zůstanu, tak samozřejmě mít jako nějakého městského architekta, který by řešil město jako celek. Umím si to asi představit prostřednictvím nějaké třeba externí firmy, protože asi těžko seženeme v našich platových a jiných podmínkách architekta, který bude sedět na radnici a bude řešit jenom městskou zeleň z pozice architekta. Takže umím si představit to řešení nějakým způsobem externí, buď člověka nebo firmy, ale předchází tomu jedna důležitá věc. My nemáme totiž pořádně stav té městské zeleně zmapován. Což se teď děje? Děje se to, řekl bych, třetím rokem, tento rok, kde se dělá takzvaný pasport městské zeleně. Dělá se to po částech, protože ten pasport je poměrně nákladná záležitost. Na město nemůže naložit během jednoho roku tolik finančních prostředků. To znamená, že každý rok se udělá nějaká městská část, kde se opravdu udělá poměrně detailní pasport zeleně, kde se ty stromy popíšou, označí, zaměří, dá se do mapy a vlastně navrhne se jejich údržba a v pozovkách nějaký servis. V momentě, kdy toto bude dokončeno v nějakém horizontu let, tak pak si umím představit, že tento pasport bude sloužit k tomu, aby nějaká externí společnost si to město vzala na starosti a vlastně bude vlastně se vyjadřovat nebo případně i navrhovat nějaké záležitosti typu zeleně, typu kácení většího množství stromů nebo nějakým způsobem osazení zase nějakých ploch většího významu. To si umím představit, ale v tuhle chvíli to není až tak na pořadu věci právě, protože ta zeleň není přesně zmapována a když se něco řeší, tak se to řeší per pátes po těch jednotlivých lokalitách. A druhá ta část je ten městský zahradník. Městský zahradník je velký problém, my jsme a chceme i nadále, kdybychom takového člověka sehnali, tak bychom strašně rádi ho měli. Protože samozřejmě dneska to funguje tak, že o město stran zeleně v té výkonné funkci se starají v podstatě směs technických služeb a odborných firm externích, který to dělají, samozřejmě pod kuratelou odboru životního prostředí. Zase se na jednotlivé činnosti ty firmy najímají, včetně samozřejmě třeba i sekání trávy, co si zase obhospodařují technické služby a tak to funguje. Ano,
Vím o tom, že tato činnost nemá tu hlavu, protože samozřejmě odbor životního prostředí toto nemůže zastřešovat, protože tam je těch činností poměrně víc a nelze, aby tam byl jeden člověk, který by v současné době, který by se o to staral. Takže my jsme na několikrát už městského zahradníka, tak jak je to nazvano, schánili. Byl samozřejmě několikrát bylo inzerováno, scháníme i různě po známostech, po zahradníkách a tak dále, ale v podstatě v závislosti na tom, co jsme schopni tomu člověku nabídnout z hlediska podmínek, tak nejsme schopni a za posledních x let jsme nebyli schopni takového člověka sehnat. Aby samozřejmě měl ten člověk nějakou erudici. Ono asi není problém vzít třeba i člověka po škole, který ale tady se bude rok, dva potácet a nic nám nepřinese. Není asi problém vzít nějakého člověka, který je někde pleje záhony, když to řeknu ošklivě, ale my potřebujeme člověka, který ty zelení trošku rozumí a uvažuje nejen tak, co se má kde udělat, ale trošku i koncepčně, aby to mělo nějaký smysl. Takže takový člověka je opravdu problém sehnat, proto to řešíme nebo děláme to těmito způsoby, technické služby externí firmy a bohužel se nám zatím nepodařilo nikoho najít. Takže to je taková komplexní odpověď na vaši otázku. Pan kolega Kratochvíl. Já už úplně jenom kratičké doplnění, on teďka to tady shrnul, pan radní. Já jsem chtěl upozornit na to, že to téma městského zahradníka, to už tady rezonuje delší dobu, mimo jiné taky, když jsme měli, teď možná se ptám kolegu, jestli to říkám špatně, 2020 diskuzi, jako pro Čelákovice zapsaný spolek k zelení ve městě, taky to tam vyplynulo jako jeden z bodů. I jsme to potom předávali zase dál. Není to věc nová rozhodně. To jsme neobjevili teďka nic novýho, určitě podporujeme tu myšlenku. Otázka, jestli se dá někdo najít. No. Jenom přesně, teď jsem to chtěl říct, co mi tady všetl pan starosta. Pokud se změní zásadní podmínky toho člověka tady mít, tak si myslím, že asi sehnatelný bude. Ale běžně zahradník dělá buď na sebe, na IČO, nebo dělá pod nějakou firmou a ta má třikrát tak větší, když třeba jenom řeknu třikrát tak větší plát. Jo. A to samozřejmě nemůžeme my ani nějakýma odměnama, nějakýma jinýma parametrama, my to nemůžeme prostě vyvážit. A vemte si, že to není úplně jednoduchá pozice, protože město není vůbec malé, té zeleně je tady prostě opravdu hodně a ten člověk to je prostě na full-time úvazek, který tady musí být. My jsme i uvažovali, že takového městského zahradníka třeba najmeme externě, tak jak třeba povídáme to architekta, ale v podstatě to nám bylo řečené těma odborníkama, který ty věci umí, že to prakticky je nemožný, protože ten jeden člověk, který to město musí mít zmapovaný, musí být prostě na full-time tady. Kromě možná 2-3 měsíců zimě, kdy se nic neděje, kdy ten člověk by mohl být využít třeba na pomoc při městské údržbě, třeba zase na zimní údržbě. Jo. Ale kromě těch pár nebo 2-3 měsíců v zimě, ten člověk musí být opravdu fyzicky tady, jo, na full time. Takže to je ten problém, že my jsme schopni takového člověka opravdu jako zaplatit a dát mu ty podmínky, které má jinde. Pan kolega Štěrba. Děkuji za slovo, já bych navázal v širším kontextu. Zazněl tady úprava na starém hřbitově. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ty povrchy, které tam jsou dneska na cestách, jestli už jsou konečné, nebo jestli tam bude nějaký jakoby pevnější povrch, protože jednak je to prašné a jednak si myslím, že to není úplně asi komfortní, když tam někdo jede s kočárkem, hlavně teda s malýma kolečkama. Děkuji. Je to mlatový povrch, který je vhodný do parku a takhle, jak je ten mlat udělán, tak je konečný. Tak, já jenom doplním, jestli můžu pana starostu, ten mlatový povrch tam takto zůstane, to je pravda. On ten mlatový povrch pracuje, on je čerstvý, je tam prostě pár týdnů, možná nějaký měsíc. On si samozřejmě časem sedne, on se utuhne a ta prašnost tam nebude. My jsme nechtěli na starý hřbitov dávat něco zpevněného, typu zámkové dlažby, typu nějakých asfaltů a podobně. Nehodí se to tam k tomu pětnímu místu, ty mlaty jsou prostě přírodní a je to parková úprava, která se tam hodí. Tak ještě pan kolega Štěrba, reakce? Jenom doplnění a ta dlažba, která je od tunílku, asi 2-3 metry, tak ta se tam dostala omylem, nebo to je nějaká součást z hlubšího konceptu? Nedostal se tam omylem, je to záměr, je to manipulační plocha pro technické služby, které tam v podstatě zajíždí technikou. V momentě, kdyby tam byl
mlátový chodník, tak ten mlátový chodník ta technika rozbije. Takže je to opravdu manipulační plocha, která tam je trošku trnem v oku, ale prostě nedá se to jinak technicky vyřešit. Tak, pan Čila se hlásil? Mně to nedá. Pořád zase ta stará písnička, posloucháme, jak to nejde. Na jednu stranu slyšíme, že je tady potřeba někdo na full time, na druhou stranu slyšíme, že nikoho takového nemáme. A historicky město mělo, nebo aspoň rada města měla jakési komise. Ty byly totálně zrušeny. Žádná komise není. V podstatě teďko je veškerá ta rozhodovací moc, i poradenská, směrovaná do okruhu dvou, možná tří lidí v Čelákovicích, který mají 12,5 tisíce obyvatel. Máme tady organizace typu Okrašlovací spolek Čelákovice a když přijde předseda tohle spolku na dotazy občanů o 10 minut později, tak najde radní města, jak jedí chlebíčky a nemají čas ho ani vyslechnout. Prosím vás, neříkejme tady věci, které prostě nejsou pravda nebo někam jsou zavádějící. Tak buď někoho chcete najít a chcete to řešit, anebo si to chcete plácat pořád po svým, což z těch vašich řečí v podstatě vyplývá, ale neříkejme teda, že někoho usilovně hledáte a je zároveň tady potřeba na full time, tak jestliže je taková potřeba, tak pojďme hledat lidi společně, kteří mají tu erudici, aby město nějakým způsobem směrovali alespoň v údržbě zeleně a nemyslím si, že je potřeba k tomu mapovat, kde který keř stojí a jak moc je ozeleněné město. Prostě, aby jsme tady neměli, já nevím, věci typu u městské knihovny je dlouhodobě park, který je nevyužívaný a využívaný s maškama. To samý park u bazénu. Prostě my tady nemáme žádný parky, které by byly pro lidi a nic se na tom nemění. Jediné, co se změnilo, že byly na chvíli odmontované lavičky, pak zase vrácený. Předevčírem jsem šel pod park, přes park a tam zase bitka na pěsti nějakých smažek. Jo? A proč ty lidi se v tom parku mají zdržovat, když vidějí, co se tam děje? Každý se to bojí se tam objevit a radši to projdou na kole a zmizej. A tohle jsou ty problémy, které se mají řešit a nějakým způsobem k tomu směrovat i samotná údržba toho města a prostě neříkejme si tady, že se něco snažíte dělat, když v podstatě jste proti. Jo. Tak, pane Čílo, dvě krátké odpovědi na vaš proslov tady. Za prvý, komise, ani výbor, ani žádný okrašlovací spolek nenahradí městského zahradníka. To doufám, že jako vnímáte a chápete stejně jako všichni ostatní. To prostě nelze. Městský zahradník je výkonná funkce, který v tom městě, je to zaměstnanec města, který v tom městě prostě bude fungovat. A pak, když říkáte, že nelze sehnat, tak já vám dám podmínky, jaké by tady dostal a sežeňte ho. Přijďte s člověkem, který to bude dělat za těch podmínek, my ho rádi vezmeme. V tom není žádný problém. A druhá věc, jak říkáte o tom, že člen okrašlovacího spolku nemá možnost s námi komunikovat. Všichni členové okrašlovacího spolku mají na mě mobil, mají na mě e-mail. Já jsem nezaznamenal, kromě jedné věci, kdy mi pan doktor Petřík žádal o nějaké informace okolo vody a Káranské vodárny, nezaznamenal jsem žádný dotaz, žádný podnět, vůbec nic. Takže se nevymlouvejte, že nemáte možnost s náma mluvit. Máte, a to velice dobře. Já jsem uvedl konkrétní příklad. Nevím, jestli jste u toho byl nebo nebyl, to si samozřejmě nepamatuju. Ale pan Petřík tady není, aby to potvrdil nebo vyvrátil, nicméně to asi tak rok, co se tahle příhoda udála. Přišel na dotazy občanů o 10 minut později a nebylo mu vyhověno, že přišel pozdě. Ale o tom to úplně všechno není. Je to vlastně jenom o tom, o té vůli hledat řešení. Ale já tu vůli z vás necítím. To je celý. Tak, pan Štěrba? Já jenom doplně, já jsem se v tom teď trochu ztratil, protože to, že nemůžete najít zahradníka, tak to přece jste řekli jakoby vy, jako vedení město, jako rada, radní. Teď kolega Číla to zopakoval. Teď Marku, ty si řekl, že pan Číla to vlastně řekl, že to nemůže, že město nemůže najít. Tak kdo teda vlastně hledá a nachází a nenechází? A
abych se vrátil k tomu jakoby meritu věci, tak pokud teda opravdu město nemůže sehnat městského zahradníka, no tak není čas už po těch letech toho hledání se snažit třeba o nějaký jiný řešení, o nějaký opravdu najít nějaký kolektiv lidí, který tady jsou, žijou, vnímají to, a který můžou být nějakým poradním, ať už institucionálně nebo neinstitucionálně, nějakým poradenstvím vedení města. To připadá pořád jako nějaká přetlačovaná, ale teď se bavíme o městě, ve kterém žijeme. A všichni cítíme nějaký estetický z toho jako dojmy. Tak nevím, jestli to je úplně jako životní prostředí věc, kterou bychom se měli nějak jako přetlačovat, trumfovat v něčem. Podle mě furt jako chybí to řešení, ten závěr. Tak já na to odpovím, zkusím to polopaticky. Děkuji. Protože tady mícháme dvě věci dohromady. Poradců a těch, co by dokázali poradit na to či ono, těch je milion, seženeme je obratem ruky. To, co nemůžeme sehnat, je ta výkonná složka. Ten, kdo bude dělat tu práci, ten, kdo bude dělat rukama a bude se o tu zeleň v tom městě starat, toho nemůžeme sehnat. Tak doufám, že si v tuto chvíli rozumíme. Poradců je milion, není problém, ale těch, kdo bude opravdu pracovat fyzicky, těch je málo. Měli jsme několikrát vypsáno výběrové řízení na pozici zahradníka, toho, kdo pracuje rukama, a nepřihlásil se tam nikdo. Teď jsem přes léto mluvil s jednou paní, která by byla ochotná to dělat. No a když zjistila, kolik je to práce a jakou tabulku, protože pracujeme podle tabulek hodnotících, mzdových, tak řekla, no za ty peníze to radši půjdu do Lidlu. A tím to prostě hasne. To znamená, pokud najdete člověka, který by byl ochoten pracovat rukama a tu práci dělat, tak ho přiveďte. Přivedeme ho sem k panu řediteli technických služeb, spočítá se, jaká je započitatelná praxe, hodí se to do tabulky, vyjdou tomu nějaké peníze, když se za ty peníze domluví, ať nastoupí. Není problém, může tady být klidně od prvního příštího měsíce. To znamená, hledáme někoho na práci a nemůžeme najít. Poradců je vždycky spousta. Pan Čila. Na práci hledejte, to je určitě dobře, ale myslím si, že ta debata není o tom najít někoho, kdo je schopný postavit se k lopatě. Jo, to je prostě váš úkol a vy se ho nějak uchopte. Debata byla o něčem úplně jiným a vy jste říkal, poradců je hodně. Já řeknu jeden příklad. Pan architekt Tichý zpracoval nějaký projekt na revitalizaci parku. Jaký je osud tohle projektu? Co se s tím děje? Co se s tím bude dít? To přece není o tom, že někdo je poradce a prostě tady máte na stole konkrétní projekt. My o tom v podstatě nevíme, to se dozvídáme jen takový inside info. A neděje se nic. Jo? A tohle je třeba zrovna věc, kterou bych viděl, že se nějakým způsobem bude diskutovat, bude projednávat, aby se to město někam posouvalo dál směrem k těm městům, který mají srovnatelný rozpočet a na první pohled vypadají daleko lépe než Čelákovice. Takže ptám se, jaký je osud projektu od pana architekta Tichého na revitalizaci parku. Tak já na to velmi rád odpovím. Kdybyste jako zastupitel města si studoval zápisy a usnesení rady města, tak byste věděl, že rada města schválila smlouvu o dílo na tvorbu projektové dokumentace a aktuálně se projektuje. To, co připravil pan architekt Tichý, nebyl projekt, byla to jednoduchá studie, s kterou pracujeme a která se teď přetváří právě do projektové dokumentace pro stavební povolení. S tím, že hotová by měla být, tuším, že někdy v lednu, jestli si pamatuju dobře. Takže určitě to pokračuje dál, jenom to chce monitorovat, co se děje v radě města. Děkuji, takže může to potkat podobný osud, jako je starý hřbitov, že se utvoří něco, o čem nikdo nic neví a pak se uvidí, až se to postaví. Je to tak? Já bych vás poopravil. Něco, o čem vy nevíte. Protože zápisy z rady, usnesení z rady jsou veřejné, jsou na webu města, kdokoliv se na to může podívat a jakmile bude projekt hotový, určitě věřím, že ho představíme ve zpravodaji široké veřejnosti. Dobře, tak já řeknu všem, co se mě na to ptá, pečlivě sledujou všechny kouty webu a tam se možná něco dozví. Vy mi často neříkáte úplně věci tak, jak jsou, takže já se na to podívám a příště v zimě, jestli se potkáme, tak se zase zeptám. Tak, další dotazy už nevidím, takže tímto končím dotazy občanů a budeme pokračovat v 19.00 zasedáním zastupitelstva.
Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané, ať už zde přítomní nebo u počítačových monitorů, dovolte mi, abych vás přivítal na 6. zasedání zastupitelstva města Čelákovic. Z dnešního zasedání se omluvili tito zastupitelé. Paní zastupitelka Rajsíglová z celého jednání, paní zastupitelka Tichá z celého jednání a pan zastupitel Holcman taktéž z celého jednání. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi vás informovat, že v pondělí 18. září 2023 podal rezignaci na svůj mandát pan zastupitel Opa, kterému děkuji za skvělou spolupráci, ať už v pozici místostarosty, radního města, zastupitele, a přeji mu, aby se v jeho další pracovní štaci mimo Českou republiku dařilo a aby úspěšně reprezentoval Českou republiku. Rada města následně včera 19. září osvědčila mandát další zastupitelce v pořadí, to znamená paní inženýrce architektce Kamile Douděrové, která nyní složí svůj slib. Upozorňuji, že slib skládáte do rukou starosty a pronesete na mikrofon slovo slibuji. Pokud řeknete cokoliv jiného nebo řeknete slibuji s výhradou, tak vám automaticky zaniká mandát. Prosím všechny zastupitele, aby povstali. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím, abyste slib stvrdila. Slibuji. Děkuji. Prosím o podpis na listinu. Tak, aktuálně konstatuji, že přítomno je celkem 18 zastupitelů, zastupitelstvo města je tedy schopno se usnášet. Dále konstatuji, že zastupitelstvo města bylo řádně ohlášeno a svoláno. Navržení ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva jsou pánové zastupitele Kratochvíl a Kužílek. Má někdo jiný návrh? Zeptám se, zdali kolegové jsou zde k dispozici. Jenom upozorňuji, že ptám se po každé proto, aby nikdo ze zastupitelů posléze neodjel pryč a nemuseli jsme mít problémy s podepisováním zápisu a usnesení. Takže kdyby náhodou někdo odjížděl, tak řekněte, že nemůžete, dáme náhradníka. Takže dávám hlasovat, kdo je pro navržené ověřovatele pana zastupitele Kratochvíla a Kužílka. Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Dva se zdrželi, návrh byl schválen. Návrhová komise je navržena ve složení paní zastupitelka Karlová Hořejší a pánové zastupitelé Číla a Spilka. Předpokládám, že všichni tři můžete, je to tak, vidím kývání, že ano. Má někdo ještě jiný návrh? Není tomu tak, takže dávám hlasovat o těchto třech do návrhové komise. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Tři se zdrželi, návrh byl schválen. K programu dnešního zasedání zastupitelstva. S ohledem na aktuální složení slibu a uvolnění mandátu od pana zastupitele bývalého OPI si dovolím navrhnout přidání do programu bod 9, volba člena rady města, bod 10, volba člena kontrolního výboru a bod 11, zástupce města v místní akční skupině Střední Polabí. Prosím o další návrhy, pan Číla. Já bych navrhl ještě do programu bod různé.
Jako obracejí se na mě občané, tak rád bych jim teda sdělil, že toto zastupitelstvo se mým prostřednictvím je připravené s občany bavit. Takže jako bod 12, bod různé, ano. Ještě jsou nějaké návrhy? Nejsou. Takže dávám nejprve hlasovat o doplnění, takže kdo je pro doplnění bodu 9, volba člena rady města, kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Nikdo, návrh byl schválen. Dále bod 10, volba člena kontrolního výboru, kdo je pro? Kdo je proti? 2. Kdo se zdržel? Nikdo. Bod 11, zástupce města v místní akční skupině Střední Polabí, kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo, zdržel se? 1. Návrh byl schválen. A potom bod 12. Různé. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? 1. Zdržel se? 5. Návrh byl schválen. Nyní tedy budeme hlasovat o celém programu ve znění schváleného doplnění, ve znění schválených úprav. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Či se zdržel? Nikdo. Návrh byl schválen. Tak, pokračujeme bodem. Ano, pan Chramosta, omlouvám se. Ano, jeden proti a 5, pravda. Někde máme chybu. Tak poprosím ještě jednou, aby to bylo evidentní. Pro bod různé zařazení bod 12. Kdo je pro? Dvanáct, tak. Ještě jednou, kdo byl proti? Jeden, to souhlasí a zdrželo se? 5. Tak, teďko máme ty počty správně. Děkuju za upozornění. Tak, bod 1, kontrola zápisu a plnění usnesení. Zápis byl ověřen, zeptám se, zdali má někdo námitku k zápisu. Není tomu tak, takže dávám hlasovat, že zastupitelstvo města schvaluje zápis ze zasedání zastupitelstva číslo 5. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti, či se zdržel? Nikdo, návrh byl schválen. Kontrola plnění usnesení, poprosím pana tajemníka. Dobrý večer, dámy a pánové. Dostali jste opět písemně zpracovaný podklad pro kontrolu plnění usnesení zastupitelstva a proto si dovolím otevřít diskuzi k tomuto bodu. Tak děkuji. Zeptám se, zdali jsou dotazy směrem k panu tajemníkovi. Nejsou, takže dávám hlasovat, že zastupitelstvo města bere na vědomí kontrolu plnění usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Nikdo. Návrh byl schválen. Finanční záležitosti. Prvním bodem finanční záležitostí je souhlas zastupitelstva města s financováním stavby s názvem rekonstrukce Městského muzea v Čelákovicích. V Městském muzeu probíhá rekonstrukce první etapy, to znamená rekonstrukce dvorního traktu a dostavba návštěvnického zázemí. Město Čelákovice využilo vyhlášené výzvy Ministerstva pro místní rozvoj z Národního programu podpory cestovního ruchu v regionech, kde jsme teda získali dotaci ve výši zhruba 9,2 milionu korun a důležité pro čerpání je souhlas zastupitelstva s přijetím této dotace. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Šíla. Já jen obecně, nebo dobrý večer ještě těm, co jsem je nezdravil dneska, takže přeji dobrý večer všem, co se dostavili. Jenom k tomu usnesení. Z toho usnesení nevyplývá to, co jste řekl, že to je k dotaci. A takže jestli by bylo možné to tam doplnit, aby bylo zřejmé, že se jedná o dotaci, protože jinak to usnesení je takový velmi obecný, něco ve smyslu, že zítra bude den. A pak vyslovuje financování, by tam mělo být s financováním, tam chybí písmeno M, ale tak bych tam doplnil teda aspoň něco o té dotaci, jestli jste teda pro, aby bylo zřejmé, že zastupitelstvo souhlasí s tím, že ta rekonstrukce bude financována i z dotace.
Tak souhlasím s tím financováním, to tam opravdu chybí, to doplníme, máte pravdu. Jinak toto ustanovení je dáno dotačními podmínkami. To znamená, my klidně můžeme konstatovat v bodě 2.1, že zastupitelstvo konstatuje nebo bere na vědomí registraci akce, což je vlastně přiznání dotace, to není problém, ale v návrhu usnesení, že zastupitelstvo města souhlasí s financováním stavby rekonstrukce městského muzea v souladu s výzvou programu 2023 Ministerstva pro místní rozvoj, rozvoj základní a doprovodné infrastruktury cestovního ruchu v závorce 11772 Národní program podpory cestovního ruchu v regionech. Toto je usnesení, které po nás požaduje poskytovatel dotace. Ale nemám problém k tomu přidat usnesení, kde zastupitelstvo města bere na vědomí registraci akce, což máte v příloze. I to je možné. Bylo by to lepší, jestli to někdo bude začas číst, tak ať je to zřejmé, jako s čím vlastně jsme souhlasili tady. Rozumím, nebrání se transparentnější. Tomu. Takže jestli můžu poprosit návrhovou komisi, aby připravila teda návrh usnesení. Počkat, já se omlouvám, nemůžeme doplnit, musíme mít samostatné usnesení jenom, jo? Ono bude textově schodný, akorát tam držím. Ne, prosím, tohleto usnesení nechme tak, jak je, to musíme dodržet, ale dejme samostatné usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí registraci akce identifikační číslo 11 7D 72 137 17 ve věci udělení dotace na rekonstrukci městského muzea v Čelákovicích ve výši 9 175 675 korun. A tím myslím, že to bude úplně jasný. Starosta nemůže být v návrhové komisi. Ale... Tak, pan kolega Štěrba, ještě k návrhu usnesení. Já si můžu mezi tím, tak to usnesení je teda k tomu, že město souhlasí s tím, že bude čerpat dotaci. Ano. Je s tou akcí spojený i spolufinancování městem? Samozřejmě, u každé dotace je spolufinancování městem. Nemělo by to být taky součástí toho materiálu? Teda? Nemusí. Ne. Dotační orgán chce po nás pouze souhlas zastupitelstva. Takže ten tady máme připravený v usnesení. A to spolufinancování, jestli ještě můžu, tak bude kolik teda částka? Já mám takový, že celkově je ta akce kolem 18 milionů, 18-20 milionů, z toho 9 milionů je dotace. A to je schválený už teda rozpočtem, nebo ta částka z toho spolufinancování? Samozřejmě, teď my stavíme, za 2 měsíce bude ta stavba u konce. Uh-huh, děkuji. Byla i v návrhu rozpočtu na letošní rok. Tak, pan místostarosta? Já bych tomu jenom doplnil, ty podmínky dotačního programu jsou v daném případě, že maximální výše poskytnuté dotace je maximálně 50% uznatelných výdajů projektu. V rámci této výzvy bylo podpořeno celkem 35 projektů v celé České republice, s tím, že toto je ze všech 35 projektů nejvyšší částka poskytnuté dotace. A maximální výše dotace z tohoto dotačního programu z národních zdrojů ze státního rozpočtu je maximálně 10 milionů korun. Tak, děkuji. Tak další ještě k tomuto bodu. Už nikoho nevidím, takže jako první bychom hlasovali 2.1, kde zastupitelstvo města bere na vědomí registraci akce. Ještě pan Chramosta? 2.1.1. Ano, děkuji. 2.1.1. 2.1.1, že zastupitelstvo bere na vědomí registraci akce číslo akce městské, rekonstrukce městského muzea a tak dále. Jo? Tak kdo je pro? 18. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Nikdo, návrh byl schválen. A potom teda, že zastupitelstvo města souhlasí s financováním stavby této rekonstrukce v souladu teda s výzvou programu Ministerstva pro místní rozvoj. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Děkuji. Bod 2.2, milostivé léto 2023. Poprosím pana místostarostu. Dobrý večer, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové. Předloženo je návrh na připojení města Čelákovic k daňovému milostivému létu. Je to vlastně třetí etapa daňového milostivého léta. Ta první probíhala na přelomu let 2021-2022, ta druhá v roce 2022.
s tím, že tato třetí umožňuje jednak odpustit dluhy na sociálním pojištění, dále pak odpustit příslušenství u místních poplatků, pokud to schválí zastupitelstvo města, a dále pak prominout odvody za porušení rozpočtové kázně. Možná jste zaznamenali, že u sociálního pojištění zatím této možnosti využilo 140 tisíc fyzických osob podnikajících a 30 tisíc právnických osob. V případě daní se u daní jedná také o místní poplatky. A místní poplatky zavádí každá samospráva vydáním obecně závazné vyhlášky na území konkrétní obce, s tím, že obecně závaznou vyhláškou v Čelákovicích jsou zavedeny 4 druhy místních poplatků z celkového počtu 7, které v České republice existují. Zastupitelstva města podle toho platného zákona musí do 30. září letošního roku rozhodnout, zda se vůbec k daňovému milostivému létu připojí či nikoliv. V tom se to odlišuje od té celostátní úrovně. A důležité je, že lze odpustit dluhy, které nebyly předány soudnímu exekutorovi, což je dost podstatné i v případě našeho města. My doporučujeme, aby se město Čelákovice k daňovému milostivému létu připojilo s tím, že bychom navrhli zapojení u odpuštění příslušenství u všech místních poplatků s výjimkou místního poplatku z pobytu, které jsou v České republice zapojeny. A zároveň doporučujeme také umožnit zánik drobných nedoplatků na místních poplatcích do výše 200 korun, což může být kumulovaně až 5x do maximální částky 1000 korun. Tyto drobné nedoplatky se týkají především místního poplatku ze psů. Nedoporučujeme, a není to ani důvodné, zapojit se u odvodu za porušení rozpočtové kázně. V našem případě by se jednalo výhradně o dotační řízení. A vzhledem k tomu, že se musí jednat o porušení rozpočtové kázně do 30. září 2022, tak žádný takový případ v našem městě nemáme. Na základě toho tedy vidíte, jakou vlastně vymáhací povinnost eviduje v přenesené působnosti Městský úřad Čelákovice u všech 4 druhů místních poplatků. K tomu bych na vysvětlenou uvedl, asi tam vidíte ten největší dluh, který se týká místního poplatku za obecní systém odpadového hospodářství, že ta částka téměř 2,5 milionu korun se ještě v tom loňském roce v průběhu 3 měsíců října, listopadu a prosince zhruba o 1 milion korun snížila na základě výzvy ve zpravodaji, na základě upomínek, kdy to lidé nezaplatili v době splatnosti, která u tohoto místního poplatku je do 30. června. A potom řada těchto dluhů už byla předána soudnímu exekutorovi k vymáhání. To znamená, ani na tyto dluhy nelze uplatnit daňové milostivé léto. Když jsme prověřovali situaci z hlediska evidence, tak vlastně v reálu u toho obecního systému odpadového hospodářství u daňového milostivého léta lze uplatnit částku necelých 100 000 korun. U těch ostatních, u těch psů potom jsou to ty drobné nedoplatky, kde to bude provedeno automaticky a tam o nějakou částku snížíme i ty administrativní náklady vedené s těmi dluhy. U poplatku z pobytu nemá smysl daňové milostivé léto zavádět. Z tohoto důvodu je předložen i návrh usnesení, že tedy schvalujeme připojení města k daňovému milostivému létu, a to v případě 3 druhů místních poplatků ze psů za užívání veřejného prostranství a za obecní systém odpadového hospodářství. Ti lidé musí ten dluh zaplatit do 30. listopadu letošního roku. Pokud to nesplní, tak samozřejmě potom zase to daňové milostivé léto nemohou využít. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Štěrba. Děkuji za slovo. Já, když čtu návrh usnesení, zastupitelstvo města schvaluje připojení města Čelákovic k zákonu a tak dále, tak dávám v úvahu návrh, zda teda to spíš neformulovat tak, jak se jmenuje ten materiál. Ten materiál se jmenuje
daňové milostivé léto. Důvodová zpráva začíná oddlužovací akce daňové milostivé léto. Tak jestli neformulovat to usnesení způsobem zastupitelstvo města schvaluje připojení se k oddlužovací akci milostivé léto a pak třeba ve smyslu zákona. My postupujeme podle metodického pokynu ministerstva vnitra. Ten zákon vyšel ve sbírce zákonů na konci června letošního roku. To usnesení má nějaký vzor, jak je doporučeno zastupitelstvům postupovat, protože ten zákon řeší i to sociální pojištění, i daně, které existují. A v případě zastupitelstva právě v tom paragrafu 2 říká, že zastupitelstvo musí svým usnesením rozhodnout do 30.9., že se tomuto zákonu přímo explicitně připojí. Protože, když to řeknu, oddlužovací akce daňové milostivé léto je zjednodušeně marketingový termín. Ten zákon je jasně o mimořádném odpuštění a zániku některých daňových dluhů. Takže držel bych se doporučení metodiky ministerstva vnitra. Mně vlastně vadí ta samá věc a v principu nejsem proti tomu, ať se ty lidi tímhle způsobem, ať sem vyjde vstříc, s tím určitě problém nemám, mám problém s tím, jak se to udělá. A jestliže tady mám hlasovat pro větu, že schvaluju připojení k zákonu, tak s tím mám fakt vnitřní problém, protože zákony buď platěj, buď jsou, nebo nejsou. Já si nemůžu vybírat, jestli se k ním připojuju, nebo ne. Proto bych navrhnul jinou formulaci. Zastupitelstvo ve smyslu zákona 182/2023 sbírky, odstavec 3, písmeno A, schvaluje aplikaci tohoto zákona na za A místní poplatek ze psů, za B místní poplatek za užívání veřejného prostranství, za C místní poplatek za obecní systém odpadového hospodářství. Je to tohle OK? Není, určitě ne, já to vysvětlím lingvisticky. Tam je důležité si uvědomit, že schvalujeme připojení města Čelákovic k zákonu, pokud se týká místního poplatku. My neschvalujeme třeba porušení z hlediska odvodu, porušení rozpočtové kázně. Tam my se nepřipojujeme. A v rámci místních poplatků pouze ke 3 ze 4, které jsou na území našeho města zavedeny. Já se omlouvám, jestli do toho můžu vstoupit. Ta metodika ministerstva vnitra je v tomto naprosto jasná. A já bych opravdu se přimlouval k tomu, aby jsme se drželi jasně této metodiky a návrhu usnesení, které ministerstvo vnitra zastupitelům doporučuje v rámci celé České republiky. Prosím, nedávejme do tohoto žádnou lidovou tvořivost, abychom nevystavili případné občany, které budou se chtít tímto způsobem odlužit, nějakému problému, že naše usnesení nebylo formálně správně a v souladu se zákonem. Takže já se k tomuto velmi přimlouvám, prosím, vynechme v tomto případě lidovou tvořivost. Tak další do rozpravy. Pokud se nikdo nehlásí, pan zastupitel Čila, má tedy protinávrh usnesení? No, nebudu to zdržovat, vidím, že to neprojde, takže já se zdržím, protože tuhle větu fakt já nemůžu pro to hlasovat, protože to je za mě nesmysl, ale dejte hlasovat. Takhle, podstatné, nemáte protinávrh, protože bychom o něm hlasovali jako první. Ten jsem řekl před chvílí, ale nebudu ho předkládat, protože bychom se zdržovali, nemám protinávrh. Děkuji. Nikdo další do rozpravy, nikdo další se nehlásí, takže návrh usnesení, že zastupitelstvo města schvaluje připojení města Čelákovic k zákonu 182/2003. Pokud se týká místního poplatku dle zákona o místních poplatcích, a to konkrétně 3 druhů ze psů za užívání veřejného prostranství a za obecní systém odpadového hospodářství. Kdo je pro tento návrh usnesení? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Děkuji, návrh byl přijat. Tím jsme vypořádali finanční záležitosti, pokračujeme majetkoprávními záležitostmi. V bodě 3.1 je předložena kupní smlouva na odkup pozemku pro nový vodojem. Určitě si pamatujete, že minulé zastupitelstvo jsme vykupovali první polovinu pozemku a já jsem slíbil, že pokud dohoda bude, čemuž chci moc poděkovat, takže na další zastupitelstvo předložíme kupní smlouvu s oběma vlastníky předmětného pozemku. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, takže dávám hlasovat, kdo je pro návrh 3.1.1, 3.1.2. Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. V bodě 3.2 je zastupitelstvu předložena žádost o odprodej pozemků v Záluží, kde vlastník nemovitosti
nás požádal o odkup pozemku pod nemovitostí a přilehlý pozemek u nemovitosti. Rada města tuto žádost projednala a svým usnesením číslo 17/2023/211 ze dne 8. srpna 2023 nedoporučuje zastupitelstvu města realizovat tento prodej a zároveň druhým usnesením z téhož dne rada města deklarovala zájem získat do vlastnictví města tuto budovu číslo popisné 105 v ulici Mstětické za účelem zlepšení občanské vybavenosti v místní části Záluží. Pamětníci určitě ví, že tam byla firma Vše pro komín. Nyní aktuálně je budova prázdná, je určena k pronájmu a já se domnívám, že je ideální možnost, kdyby město mohlo získat. Jak jistě víte, Záluží se bude postupně rozrůstat a nebylo by vůbec špatné tam mít jednu takovouhle nemovitost určenou například pro nějakou malou večerku, prodejnu potravin nebo cokoliv jiné. Takže budeme se snažit, pokud zastupitelstvo se přikloní k názoru rady, tedy tento prodej neschválit, jednat s vlastníkem o odprodeji této budovy směrem do města. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Číla. Já bych se chtěl zeptat, vůbec mi tady v těch podkladech chybí cena. Tady není jediný číslo, který by vyjadřovalo, co za to ten vlastník, nebo ten vlastník nemovitosti, co za ty pozemky nabídl, jestli je k tomu nějaký posudek. Takže tady vlastně máme schvalovat něco, o čem nic nevíme, když to tak zjednoduším. Takže poprosil bych, kdybyste to doplnil a za mě to je skoro takhle, jak to je teď předložený, tak je to za mě nehlasovatelný. Jestli byste nám tady něco řekl o tom vývoji, jak to tam probíhalo s tou cenou? Tak cena není aktuálně známá, protože na radě města jsme neschválili záměr. Kdybychom schvalovali záměr prodeje, tak v tom už by byla cena, protože by byl zpracován znalecký posudek. Znalecký posudek aktuálně k dnešnímu dni zpracován není. Naopak jsme se vydali tou variantou, že nedoporučujeme zastupitelstvu tento prodej schválit, protože si myslíme, že spíš než jednání o ceně za prodej, my si musíme říct tu principiální věc, jestli teda chceme to vůbec prodat nebo nechceme. Pokud zastupitelstvo neschválí variantu, kterou doporučuje rada města, to znamená neprodat, tak potom se budeme v radě města samozřejmě zabývat tím, abychom připravili znalecký posudek, schválili záměr a poslali do zastupitelstva teda kupní smlouvu. Ono to není o tom prodat, neprodat, ono to je potom mít, o tom mít všechny podklady. A v těch podkladech chybí, kolik by za to teda město mohlo dostat. A jestliže tato diskuze neproběhne, tak pak nemá cenu se bavit asi dál. Jo. Takže za žádnou cenu to chceme prodat. Jo, takový je teda to z toho čtu. Aniž bychom se dozvěděli, co za ten pozemek ten dotyčný nabízí. Jo, nevím teda, jaké jednání tam proběhly, ale jako já obecně nejsem vůbec proti tomu, aby tam byla nějaká večerka. Určitě ne, ale zase ten podklad takhle je pro mě nekompletní. Dobře, děkuju, já chápu váš pohled. Pro mě je to prostě ta varianta, že spíš principiálně se kloním k tomu opravdu neprodat bez ohledu na cenu. Přeci myslím, že takováto budova v centru města, v centru Záluží, pod kterou vlastníme pozemek, je pro město strategická a že bychom ji opravdu měli získat. Paní kolegyně Karlová Hořejší. Já myslím, že mluvím za celou pročku, že my s tímto souhlasíme. Tuto budovu nebo pozemek pod budovou určitě neprodávat, ba naopak, pokud bude možnost, tak tu nemovitost odkoupit od společnosti Vše pro komín. Děkuju. Já ještě jenom bych tomu možná řekl vzhledem k tomu, že jaký je aktuální stav v té firmě, která to aktuálně vlastní. Já mám obavu z toho, že v tu chvíli jde jenom o to koupit pozemek od města, scelit to a potom to obratem prodat. A to se přiznám, že nechci. Naopak bych byl rád, kdybychom to získali do vlastnictví. Paní kolegyně Wolfová. Tak už se mi to podařilo. Dobrý večer. Já bych chtěla jenom zdůraznit, že jsme se na radě bavili o tom, že by bylo ideální, tak jak říká pan starosta, kdyby to všechno patřilo městu. A já jsem vždycky hrozně ráda, protože to cítím jako závazek vůči všem občanům Čelákovic. Když majetek, který je prioritní a důležitý pro Čelákovice, si ponecháme, takže aby jsme nechávali dělat nějaký odhad nebo tak, to si myslím, že bychom se zdržovali navzájem, což je věc, která by se dělala, až kdybychom rozhodli jinak. Pan kolega Štěrba. Děkuji, abych se vrátil k té původní otázce. Tady v důvodové zprávě první věta radní rada města projednala 8.8.
žádost na odprodej pozemků. Tak se ptám, bylo to už tam uvedena nějaká cena v tom materiálu? Nebo šlo jenom o záměr bez finanční nějakého vyčíslení? Vzhledem k tomu, že pan vlastník objektu ví, že město musí prodávat podle znaleckého posudku, tak ví, že by se musel nechávat zpracovávat novej. A přiznám se, že já takhle fakt z hlavy nevím, při těch papírů mi přijde tolik, jestli v té žádosti byla cena nebo ne, ale přiznám se, že já jsem hlasoval na radě pro tu variantu nedoporučit ten prodej a přiznám se, že pro mě bylo v tu chvilku irelevantní, jestli cena je taková anebo maková. Já si myslím, že principiálně pro město platí to, že je pro nás nejideálnější scelit vlastnictví pozemku s vlastnictvím nemovitosti. Takže přiznám se, i kdyby nám za to nabízel Bůh ví co, tak spíš jsem pro tu variantu využít to pro tu občanskou vybavenost záluží, která tam chybí. Ano? Jestli můžu teda doplňkovou otázku, říkáte, že jste hlasoval na radě proti. Hlasoval jsem pro variantu. Rada města Čelákovic nedoporučuje zastupitelstvu města a tak dále prodej. Tak jak to máte v podkladu, když to máte v příloze? Toho 8.8. jak teda rada hlasovala? Ano, 8.8. jsem hlasoval pro obě dvě usnesení, které máte v podkladu. Že rada nedoporučuje prodej. Dobře. A že rada deklaruje zájem získat do vlastnictví ten objekt. Děkuji. Tak, jiné dotazy už nevidím, takže bych dal hlasovat o variantě zastupitelstvo města neschvaluje tento prodej. Má někdo protinávrh? Není tomu tak, takže dávám hlasovat o této variantě, kdo je pro. Děkuji, kdo je proti? A kdo se zdržel? Dva se zdrželi, návrh byl schválen. V bodě 3.3 je předložen dodatek číslo 2 ke smlouvě o spolupráci se společností Záluží Park SRO. Bohužel na poslední chvíli se mi omluvili zástupci společnosti, kteří tady měli být k dispozici pro vaše dotazy. Pokusím se materiál představit aspoň já. V této smlouvě o spolupráci se mění dvě věci. První věc je záležitost takzvaného břehu, což je pozemek, který je přímo u rybníků v Záluží v Nehvistkách, kde investor se zavázal tento pozemek získat do vlastnictví, vybudovat na něm park a ten následně převést na město Čelákovice. Vzhledem k tomu, že pozemek byl ve vlastnictví Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, tak investor jej získat nemohl. Nemohlo jej získat ani město Čelákovice, protože neleží na našem katastru, ale získalo ho po dohodě a spolupráci obec Nehvizdy. S panem starostou Nehvizd jsem mluvil, domluvili jsme se na tom, protože zároveň je tam i podmínka tohoto převodu, že obec Nehvizdy nemůže převést tento pozemek na kohokoliv jiného, že Nehvizdy si tento pozemek ponechají. Závazek investora vybudovat na tomto pozemku park zůstává a tento park potom převezme do svého vlastnictví obec Nehvizdy a bude se o něj starat. To znamená, je tam pouze změna v tom, že nebudeme tento pozemek přebírat my, ale zůstane ve vlastnictví Nehvizd. Závazek investora vybudovat park nijak se nemění a platí a investor s ním počítá. Tak to je první změna této smlouvy. Druhá změna je zpřesnění vzhledu a rozměru zamýšlených rodinných domů v dané lokalitě, kdy investor přišel s nějakým návrhem. Ten první návrh byl po diskusi i s panem architektem Zumrem se Spolkem pro zdravé záluží a s osadním výborem zamítnut. Došlo k zapracování všech připomínek a nyní tedy je předložena úprava i v tomto znění s tím, že teda na té podobě těch jednotlivých domů teda dal souhlas pan architekt Zumr, dále osadní výbor záluží, což máte k dispozici v posledním zápisu z osadního výboru, případně jsem tady i někde viděl paní předsedkyni, může potvrdit, a zároveň s tím vydal souhlas i Spolek pro zdravé záluží. Takže tímto, jo, ještě jenom řeknu, že ostatní ustanovení smlouvy o spolupráci zůstávají bez změny. Tak tímto otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Číla. Zase jenom drobnost, ale možná podstatná, že osoba, která je za protistranu uvedená jako podepisující nebo jednající, není shodná s osobou, která je zapsána v obchodním rejstříku. Za mě docela zásadní věc. Tak, ale jinak proti té smlouvě asi v tuhle chvíli nic nemám. Jo. Rozumím, děkuju za toto upozornění. Určitě to zkontrolujeme, protože samozřejmě osoba jednající za firmu musí být v souladu s obchodním rejstříkem. Je možné, že tam proběhla nějaká změna, nevím, mohlo se stát, ale na každý pád děkujeme za toto upozornění. Proběhla tam změna v jednom písmenu.
Změna v jednom písmenu? Pán se jmenuje Gazda a ve smlouvě Kazda. Aha, rozumím. Takže překlep tam je, ne? Teda, že by toto, že by tam byl někdo jiný, ale je tam... Za mě to je někdo jiný. Za vás to je někdo jiný, za mě to je překlep. Dobře, rozumím. Pro děkuju. Soud, když byste se soudil, tak asi by odešel s tím, že není Kazda, je Gazda. Tak, i tak děkuji za upozornění. Tak, jiné dotazy k tomuto nevidím, takže dávám hlasovat, kdo je pro schválení tohoto dodatku číslo 2. Děkuji. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? Dva se zdrželi a jeden byl nepřítomen. Děkuji. V bodě 4 krizové řízení změna vyčlenění bytů pro uprchlíky z Ukrajiny. Tak na začátku měsíce července trvale opustili uprchlíci vyhrazený byt číslo 302 v domě s pečovatelskou službou v Kostelní 26. Doporučujeme vzhledem k aktuální situaci tento byt uvolnit a nabídnout k pronájmu dle standardních podmínek osobám, které jsou v pořadníku o přidělení bytu v domě s pečovatelskou službou. Jiná změna aktuálně není zastupitelstvu předložena. Jsou k tomuto dotazy? Nejsou, takže dávám hlasovat, kdo je pro. Děkuji. Kdo je proti? Nikdo zdržel se. Nikdo, jeden nepřítomen. Návrh byl schválen. Bod číslo 5, poprosím pana magistra Skalického. Dobrý večer ještě jednou. Od ledna příštího roku 2024 bude město Čelákovice svážet plastový odpad od rodinných domů prostřednictvím 240 litrových popelnic. My jsme na dodávku zaplacení těchto popelnic požádali nebo podali žádost v rámci operačního programu životního prostředí. Této žádosti bylo vyhověno, tak jsme obdrželi celkem 85% celkových způsobilých výdajů. Popelnice byly objednány a teď je na nás je rozdat obyvatelům města z rodinných domů. Proto, abychom je mohli obyvatelům předat, protože popelnice jsou v majetku města, tak je potřeba, abychom schválili tzv. Předávací protokol, který při předání popelnice tito občané podepíší a my budeme mít tak evidenci, kteří občané si tuto popelnici převzali a budeme mít možnost dokladovat, kolik těch popelnic a komu bylo předáno. Takže součástí podkladového materiálu je onen předávací protokol, který je v tuto chvíli na schválení zastupitelstva města. Tak děkuji, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, takže dávám hlasovat o návrhu usnesení 5.1.1 by mělo být a 5.1.2. Kdo je pro? 18. Děkuji, je někdo proti? Či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Bod 6, poprosím pana zastupitele Rineše. Předkládám materiál, který by měl podle mýho narovnat věci, které jsou, protože rozhodnutím rady města Spartak Čelákovice nedostal dotaci, protože zastupitelstvo to neřešilo, protože to bylo rozhodnutí rady. Podle mýho názoru nemůže rada vlastně předjímat rozhodnutí zastupitelstvu a měly by ty zásady být schváleny zastupitelstvem. Proto předkládám návrh, aby stávající zásady byly zrušeny a nové zásady, které už vypouštějí ten bod, o který se jedná, to znamená o ten případ souzení, byly schváleny bez tohoto bodu. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan místostarosta. Já bych se k tomu materiálu vůbec vyjádřil. Samozřejmě schválení zásad pro poskytování dotací z rozpočtu města je v samostatné působnosti, a je v kompetenci rady města, tak jak to tu máme nastaveno od roku 2016. Kroutíte hlavou, tak se vás rovnou zeptám, zda máte nějaký nález soudu nebo odboru dozoru kontroly veřejné správy ministerstva vnitra, že zásady pro poskytování dotací musí schvalovat zastupitelstvo.
No, zásady, které určují takovouhle věc, jako jestli se může soudit klient nebo nemůže, by mělo schvalovat zastupitelstvo, protože tohleto, co udělala rada města, bylo účelové, souviselo to s případem toho soudu, který běžel mezi Spartakem Čelákovice a městem, a rada tímto způsobem poškodila Spartak Čelákovice, protože Spartak Čelákovice v žádném případě tento soud nezpůsobilo. Soud byl způsobený tím, že město, nevím na základě jakého rozhodnutí, ale nezaplatilo 5,5 milionů, který měli zaplatit podle platné smlouvy. Ta věc se táhla a mezi tím rada usoudila, že by bylo dobré, kdyby v zásadách bylo, že takovýto subjekt je vyloučen z dotací, a konala takhle. Takže si myslím, že jestliže tady máme mít nastolený nějaký normální vztahy, tak takováhle činnost rady města by měla být posouzená jako krok, který by nebyl správný. Vrátím se k meritu věci. Máte nějaký nález, rozsudek? Vy jste řekl, by mělo zastupitelstvo. Nemáte. Tak já bych se vyjádřil. Vy navrhujete zrušit zásady z roku 2021. Ano. Proč? Když rada poslední města schválila... My navrhujeme poslední platné zásady zrušit a schválit tady dneska nové zásady, kde tento bod bude vypuštěn. Já upozorňuji, že by se jednalo o retroaktivní rozhodnutí, protože podle těchto zásad probíhalo dotační řízení jak v roce 2022, tak v roce 2023, a jejich účinnost končí 30. listopadem letošního roku s výjimkou finančního vyúčtování. Zároveň bych připomněl, že Rada města na své schůzi 22. srpna letošního roku již schválila aktualizované znění zásad pro poskytování dotací z rozpočtu města Čelákovic I/1/2023 usnesením číslo 18/2023/61, kde samozřejmě musíme pro dotační řízení roku 2024 reagovat i na změny v legislativě. Ty změny v legislativě spočívají například v tom, že žádost o dotaci bude možné podávat datovou schránkou, že bude nutné povinně dokládat výpis z evidence skutečných majitelů, nebo že zpřísňujeme záležitost týkající se vykazování povinné publicity. K tomu vašemu materiálu bych zároveň rozporoval poslední odstavec, kde uvádíte, že v roce 2019 Komise pro rozdělování dotací navrhovala TJ Spartak dotaci ve výši 650 tisíc korun. Všechny podmínky byly splněny, přesto TJ Spartak dotaci nedostalo. Pomím, že to nebyla komise, ale pracovní skupina, ale to je detail. Pracovní skupina v roce 2019 na svém jednání 29. ledna konkrétně na straně 2 svého zápisu přijala jednoznačné usnesení. A to pracovní skupina konstatovala, že žádost podaná TJ Spartak Čelákovice je v rozporu se zásadami pro poskytování dotací z rozpočtu města Čelákovic a dále o této žádosti nejednala. To znamená, ta žádost byla zcela vyřazena z dotačního řízení toho řádného roku 2019 a nebyla projednávána, protože byla v rozporu se zásadami ani pracovní skupinou, ani radou města, ani zastupitelstvem města. Nicméně v té rozhodné době roku 2019 byl ten soudní spor ukončen, následně bylo svoláno zasedání zastupitelstva města a to vyhovělo žádosti té Spartak Čelákovice a dílčí poměrnou část dotace toho daného kalendářního roku té Spartak ve výši 250 tisíc korun získala. Takže není pravda vůbec, že bylo doporučeno 650 tisíc poskytnout, ani není pravda, že žádná dotace poskytnuta nebyla. Abychom uvedli podkladový materiál na pravou míru, tak to je další poznámka. Další poznámka, vy v tom materiálu citujete z relativně starého stanoviska Ministerstva spravedlnosti České republiky z ledna 2019. Bylo podáno na město, respektive na ministerstvo, promiňte, udání pro záležitost týkající se diskriminace při poskytování dotací územními samosprávnými celky. A my se musíme podívat na to, že postupujeme podle zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. A to je zákon, který
spadá do přímé kompetence ministerstva vnitra, konkrétně odboru financování územních rozpočtů, a potom, díky tomu, že se jedná o rozhodování samosprávy v převážné míře, samozřejmě třeba u porušení rozpočtové kázně, to potom v přenesené působnosti, tak spadá také do kompetence ministerstva vnitra. A my už jsme to psali ve zpravodaji, probírali jsme to i na zasedání zastupitelstva opakovaně. Já bych znovu připomněl, že ministerstvo financí i ministerstvo vnitra došly k jednoznačnému závěru, že vůbec zda zastupitelstvo bude dotace poskytovat, je na jeho rozhodnutí. Zda vůbec samospráva nějaké zásady, nějaká pravidla, zásady, programy a další stanoví, je na rozhodnutí samosprávy města a že na dotaci není právní nárok. A pokud se podíváme, tak to udání bylo podáno v roce 2019, nicméně ten spor se přenesl i do, on vlastně trval celý jeden rok, až do roku 2020. A tady asi pro nás je stěžejní stanovisko ministerstva vnitra z 13. ledna 2020, tedy rok po záležitosti, o které vypíšete v podkladovém materiálu, kdy byl právě konkrétně odstavec 3.13 oběma ministerstvy posouzen a ministerstvo nás informuje o výsledcích šetření. Konstatuji a cituji poslední odstavec. Vyrozumění o výsledku šetření ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitra ve shodě s ministerstvem financí nepovažuje podmínku dotace vázanou na skutečnost, že žadatel o dotaci není s územním samosprávným celkem v žádném soudním sporu za diskriminační. Na základě posuzovaného podání tudíž nepřistoupilo k uplatnění dozorových pravomocí dle paragrafu 124 zákona číslo 128/2000 sbírky obcích, neboť jejich užití nezhledalo na místě. To znamená, na základě toho podání nebylo přistoupeno ani k nějakým nápravným opatřením či sankcím, které by nám ministerstvo uložilo. A je třeba ještě připomenout, že ve stanovisku ministerstva financí, to také se trvává na svém stanovisku, které je stejné jako stanovisko ministerstva vnitra. A ještě upozorňuji na článek 9 odstavce 1 Evropské charty místní samosprávy, podle něhož cituji, místní společenství mají v rámci hospodářské politiky státu právo na přiměřené vlastní finanční zdroje, se kterými mohou v rámci svých pravomocí volně nakládat. Na základě těchto stanovisek toto ustanovení o vedení soudních sporů je v zásadách dlouhodobě, je neměnné, bez ohledu na to, s jakými případnými potenciálními žadateli o dotaci by město nebo ten daný subjekt byl v soudním sporu. Netýká se toto ustanovení zdaleka jenom tělovýchovné jednoty Spartak Čelákovice. V soudním sporu je například nyní i nebo římskokatolická farnost Čelákovice, respektive arcibiskupství pražské jako takové. Takže v tomto duchu zásady jsou platné. A nemůžeme přistoupit jednak té retroaktivitě, jednak bychom návrhem nových zásad nesplňovali legislativní úpravy, které ale po nás novela zákona 250 vyžaduje, aby jsme je do zásad promítli. Proto doporučuji zastupitelstvu ani o jednom z navrženém usnesení vůbec nehlasovat. Tak, pan Rineš? Já jsem rád, že nás tady pan Studnička jako na nově informoval o něčem, co není pravda. Protože, pane Studnička, na základě jakého článku zásad jste nám přidělili 250 tisíc? Já v zásadách nic takového nemám. V těch platných, které v té době byly. Na základě čeho vy jste přidělil Spartaku 250 tisíc? Byla podána jednoznačná žádost. My jsme nežádali 250 tisíc. To je lež. Já to řeknu tak, bohužel je to tak. Já to musím teda otevřít. Já jsem to tady nechtěl otevírat. Město, v městě někdo rozhodl nebo nerozhodl o tom, že nesplní usnesení ze smlouvy. Spartak Čelákovice po ukončení ty atletické dráhy mělo dostat 5,5. Nevím, na základě jakýho rozhodnutí je nedostalo. To vy, co tady mluvíte, to je všecko jenom zamlžování.
Ten princip je ten, že Spartak Čelákovice, aniž by se dopustil něčeho špatného, jestli máte něco proti naší činnosti, jako nohejbal, atletika, teď jsme získali 4 medaile na mistrovství republiky, ale to, jestli jsme tak špatní, že jsme nemohli dostat dotaci. Vy jste prostě v době řízení toho úmyslně upravili zásady, protože ten bod tam byl daný v té době toho soudu. To jste udělal vy a že se nestydíte za to a klidně tady matete lidi nějakým. Já vůbec nemám nic proti rozhodnutí ministerstva financí nebo ministerstva. Ono to tam být může, ale tady to bylo daný účelově a vy to celý pomíjíte a celý oblibujete tady ty lidi tím, že to tam může být, nemůže být. Tady to bylo daný účelově. Tady jste vy porušili všechny normální přirozené zásady. My jsme nic neudělali a ztratili jsme 650 tisíc. 650 tisíc může kolega Spilka rád, že to bylo výsledek ty komise, který dala radě. A vy jste to udělali teda tak, že jste to od základu schodili, nic jste nám nedali, mám dopis od pana starosty a vůbec se tady nikdo nebaví o tom, že tady město nesplnilo, město konalo špatně a Spartak byl potrestaný. No to si snad děláte srandu, pane. A vy tady vyprávíte ministerstvo, půl hodiny nás tady bombardujete kecama, který s tím vůbec nesouvisejí. Vy jste udělali chybu a my jsme byli potrestaný. To je všecko. Já bych jenom chtěl říct, pane inženýre Rineši, jsme na zasedání zastupitelstva, ne v hospodě. Takže prosím, abyste se nechoval jako ve čtvrté cenové bez větráku, ale aby to odpovídalo zasedání zastupitelstva 12-tisícového města a abyste si prosím odpustil výrazivo a invektivy vůči komukoliv z členů zastupitelstva. Pan Číla se hlásí. Zase to uhnulo někam úplně jinam. Vůbec to panu Studničkovi fakt jde. Podstata tohodle návrhu je v tom, že jedno z základních lidských práv je právo na spravedlivý proces soudní, jo, nebo na právní ochranu. Jestliže někdo tohle práva využije a zároveň existují pravidla veřejného orgánu, který řekne, že využiješ-li svého práva na spravedlivý proces, tak nedostaneš dotaci, na kterou sice nemáš nárok, ale rovnou tě vyřazujeme, tak za mě je tohle ustanovení diskriminační a je tam špatně. Stejně tak, jako kdyby tam bylo, já nevím, nebudem dávat dotaci metrosexuálním blondiákům nebo pupkatem středu, majitelům psům nebo nevím komu všemu. Ale prostě je to špatně. Nehledě na to, že Spartak není pan Rineš. Spartak je nějaká právnická osoba, která ze své podstaty, pakliže je krácená na závazcích, který někdo smluvně měl plnit a neplní, tak se prostě musí soudit. To jinak nejde. Pakliže se nebude soudit, tak dostane za uši, protože přijde na něj trest z jiné strany. Jo? Protože on jako řádný hospodář musí. Pan starosta to ví, protože sám když si říkal, že tady se měl komplet, se musí soudit a já tomu rozumím. Takže jestliže my tam máme takovýhle ustanovení, že pakliže se někdo bude využít svého práva na soud, a za to nedostane dotaci, vůbec nebude vpuštěn do toho dalšího řízení, tak je to strašně špatně. A druhá věc je, že se tady ukázalo, že ten Spartak měl pravdu. Tady prostě, co se tady děje, jen se na to podívejte, tady prostě nerozhodl žádný kolektivní orgán o tom, že Spartak nedostane zaplaceno. Kdo to rozhodl? To byla chyba účetního, nebo já nevím, pošťáka, nebo nevím, či to byla chyba. Kdo to rozhodl? To bych strašně rád věděl, jakým rozhodnutím se stalo, že Spartak nedostane plnění ze smlouvy. Kolektivní orgán to nebyl, o tom žádné usnesení neexistuje, takže to byl jednotlivec. A ten jednotlivec udělal chybu. Ta chyba stála peníze za ten soud, za právní služby a za všechno, co následovalo. Takže ta chyba byla v řádu několika milionů korun. O tom se pojďme bavit. Ale kurník šopá, snad každý z vás pochopí, že právo na spravedlivý proces to je základ. To prostě za tohle nemůžeme nikoho diskriminovat. A jestliže tam jsou nějaké jiné vady, že má být doručovaný datovou schránkou, prosím, nechť je, ale o tom ta podstata není. Podstata je v tom bodě 3.13. Schvalme zásady tak, jak jsou, bez bodu 3.13 a pojďme dál. To je všechno. Já na to jenom zareaguju a nemá smysl tady o tom vést polemiku, protože se vzájemně nepřesvědčíme.
Město nemělo problém s tím proplatit 5,5 milionu korun. Bylo to i v rozpočtu města. To, s čím jsme měli ten hlavní problém, bylo to, že ve fakturaci, která byla předložena městu k proplacení, byly položky, které nebyly realizovány. My jsme celou dobu toto namítali, že tyto položky tam být prostě nemají, ty položky tam zůstaly. A zkrátka dobře, pokud víte o tom, že něco mělo být provedeno, ale evidentně provedeno nebylo ani do dnešních dní, tak přeci městské prostředky na toto nemůžeme vynaložit. Ale opravdu nechci tohle otvírat, je to záležitost, která je uzavřená, která je za námi. Mě v té věci taky může mrzet spoustu věcí, taky jsme třeba mohli skončit až u ústavního soudu, ale dobrý. Co se týká té části, kterou zmiňujete a vlastně o které je tento podkladový materiál, to znamená, zdali by v zásadách měla být tato podmínka nebo neměla, tak já uvádím, že stanovisko ministerstva vnitra a ministerstva financí je v tomto naprosto jasné a jasně říká, že to diskriminační není. Pro příklad například mohu uvést i teď, co řešíme na Středočeském kraji, kde se řeší, že veškeré dotace poskytované Středočeským krajem obcím budou přidělovány pouze těm obcím, které budou mít schválenou vyhlášku o zákazu hazardních her. Také můžete namítnout, že obec přeci má ústavou dáno právo na samosprávu a že tedy o vyhlášce si může rozhodnout tak, jak chce. Ale přesto Středočeský kraj tam tuto podmínku dává. Jinými slovy, dneska je ta legislativa nastavená tak, že v podstatě si ty dotační programy můžete nastavit tak, jak chcete, pokud nediskriminujete tak, jak jste uvedl. To znamená typu, že budu řešit, že žadatel může být blondětý, bůh ví kdo. Jo, takže to jenom, aby bylo úplně už jasno. Jo, ty stanoviska obou dvou ministerstv jsou jasný. Pan kolega Kratochvil se hlásil, ano. Tak ještě paní kolegyně Wolfová potom. Pořádku. Tak paní Wolfová, pan Kratochvíl. Já nechci zdržovat, ale já jsem se chtěla připojit k panu starostovi. Jestli kolegové dovolíte, já se věnuju komunální politice od roku 89. Kolikrát to jednoduché nebylo. Samozřejmě, když jsme tady měli komunistické poslance. Ale tahle úroveň, kterou teda tady předvedl například kolega Rineš, to já nepamatuju. A velmi mě to mrzí, kam jednání zastupitelstva v tomto volebním období spadá. Já doufám, že se na to dívají občané Čelákovic, protože jim jsme povinni skládat účty a měli bychom držet taky nějakou slušnost. A vám, pane Rineš, ani nechci připomínat, když se jednalo o dotace, tenkrát jste měl předložit majetkové poměry a vy jste tenkrát mávnul rukou, já jsem proto ruku nezvedla, vy jste mávnul rukou, že to se tam pak doplní. Já, která se v dotacích se profesně i pohybovala, tak jsem jenom koukala. Já opravdu prosím, omlouvám se, tady jednáme podle jednacího řádu a prosím, opravdu zanechme tu důstojnost zasedání zastupitelstva na všech stranách. Pan kolega Kratochvíl se hlásil. Děkuji za slovo a jinak taky přeju pěkný večer všem. A kdo mě zná, tak ví, že jsem konsenzuální člověk a nebudu teďka hledat nějaký rozpor teďka v tom, co řeknu. Za mě osobně to, co tady bylo zmíněno od pana místostarosty, je pravda, protože rozhodně nikdo, a teď řeknu možná, použiju to, co tady zmínil se chvilkou Sabina, nikdo z pročáků nerozporuje to, že by zásady byly procesně špatně, nebo naopak třeba možná řečeno ještě ilegální klidně. Ale z pohledu lidskosti, té stránky toho, jestli je to lidsky správně, tak za mě osobně se domnívám, že by ten bod měl být opravdu vypuštěn a hledejme cestu pro to jejího vypuštění. Děkuji, pan Rineš, potom pan Štěrba. Já jenom zareaguju tady na kolegyni. Prosím vás, já jsem vždycky majetkové přiznání měl. Já jsem byl místostarosta a vždycky jsem ho tam měl, takže bych chtěl, aby lidi ve městě věděli, že používáte úplně nesmyslné argumenty. Děkuji. Pan Štěrba. Děkuji, já se taky přikláním k tomu, aby ten bod byl vypuštěn z pravidel, ale chtěl jsem se ještě zeptat, jak je uvedeno v důvodové zprávě, město Čelákovice mělo v roce 15 tedy zaplatit na základě dané smlouvy, platné smlouvy, pardon, příspěvek ve výši 5,5 milionů korun. Existuje tedy rozhodnutí rady města nebo nějakého institucionálního orgánu o tom, že se nezaplatí, nebo na základě čeho se teda, na základě jakého rozhodnutí se nezaplatilo? Já jsem se pokoušel dohledávat materiály z té doby a
Nenašel jsem žádný, tak jestli teda existuje nějaký takový dokument, děkuju. Já jsem na to odpovídal před chvilkou, je to asi zhruba 5 minut, takže to zopakuju znova. Město Čelákovice mělo v rozpočtu schválené peníze, měli jsme je vyčleněné na účtu města, byli jsme připraveni zaplatit, rozporovali jsme vyúčtování, které přišlo na město, a to opakovaně, a než došlo k jakémukoliv rozhodnutí, tak Spartak dal město k soudu. Tak, pan Číla? Jenom mi to prosím vás upřesněte. Mluvíte o tom, že jste to už tady sděloval, mluvíte město udělalo, město odeslalo, město nezaplatilo. Za mě město má nějaký kolektivní orgány, tak by to mělo chodit. A to je buď rada, anebo zastupitelstvo. A ty by měly o těch částkách rozhodovat, když jsou v takovýhle výši. Takže kdo je ve vašich očích město v téhle odpovědi, co jste nám dal? Mně tam vychází jediná rovnice. Město jsem já, no ne já Číla, já Pátek jsem město. To mi z toho vychází. Pletu se? Omlouvám se, ale fakt na tak absurdní otázku nevím, jestli mám vůbec odpovídat. Já to zkusím říct znova a zkusím to znova polopaticky. Zastupitelstvo města ve svém rozpočtu vyčlenilo částku, která byla daná dle smlouvy. Tak. Teje Spartak požádalo o proplacení této částky. Město požádalo Teje Spartak o doložení dokladu, tak abychom mohli dokumentovat, že skutečně byly peníze použity na to, na co měli podle smlouvy. Spartak dokladoval, město rozporovalo, protože na těch fakturách byly proplacené i položky, které nebyly stavebně realizovány. A než Spartak toto napravil, měli jsme i jednání s tou realizační společností, kde jsme si to vysvětlovali, všechno jsme si řekli, tak podal na město žalobu. Taková to byla časová osa. Je to 8 let zpátky, jo? Tak, pan Šíla ještě. Rozumím tomu, co říkáte, nicméně se tady napřímo nedozvídáme, na co jsme se ptali. Mluví tady o nějakém pingpongu, že město rozporovalo a tak dále, ale otázka zněla, kdo rozhodl o neplnění smlouvy, o které potom rozhodl soud, že má být plněna. Takže soud rozhodl, nechť město plní, na základě soudního rozhodnutí město plnilo, ale proč vlastně k tomu soudu došlo? Protože město neplnilo. A kdo je zodpovědný za to, že město neplnilo? Je to rada? Na zastupitelstvu to určitě nebylo. Je to jednotlivec? Kdo? Tak, ten soud rozhodl, tak jak říkáte, ale říkáte pouze jenom to A. Musíte zmínit i B. Co ještě řekl soud? Pane starosta, já se na to neptám. Já se ptám, kdo rozhodl o tom, že město neplnilo. Že kdyby město plnilo, nedošlo k soudu. K soudu muselo dojít, protože pan Reniš je řádný hospodář. Takže to nemohlo být jinak. To prostě nemohlo být jinak. Takže město mělo plnit a neplnilo. Nicméně, teď jsme se fakt hodně odklonili od toho, od té podstaty toho, proč tenhle bod projednáváme. Nicméně, ta souvislost je jasná a to, že to tam je daný účelově, tak jasný. Nevím, co k tomu víc říct. Jo? V mých očích, pokud to není někdo z personálu úřadu, kdo neplnil tu smlouvu nebo neposlal peníze, tak za mě to je starosta. Ale pak by starosta měl potom personálu vymáhat škodu. Protože soud už vlastně tu škodu nějakým způsobem definoval. Jo, takže... Ale to je možná úplně jiný bod, o kterém jsme se tady ani dneska bavit neměli. No. On to pan Studnička trošku rozkošatěl. Pojďme se bavit teda zpátky o těch zásadách, bod 3.13, co s tím uděláme, protože zrušit usnesení rady může zastupitelstvo. A o tom to mělo být to hlasování. A jaká je teda vůle, aby tam vůbec nějaký diskriminační bod v těch zásadách nebyl. Jo? Nicméně ještě tam je jedna věc, že v podstatě zastupitelstvo si nechá diktovat od rady, co má a nemá schvalovat. To je za mě taky principiálně špatně. Takže ty zásady by mělo schválit zastupitelstvo. Takže poprosím, pojďme to nějak posunout. Jestli teda, protože ještě tady jedna věc, že ten materiál vznikal v nějaký době, vy jste, pane Studničko, mezi tím řekl, že
jste si na radě někdy koncem srpna nebo druhý půlce odhlasovali jiný zásady, na to nereagovalo, protože tady tohle to vznikalo, koukám, 4.9., takže nějaká příprava a samozřejmě aktuální stav z logických důvodů nikdo nesleduje online, co se jako objeví každý den za nový dokumenty. A skoro bych řekl, že, protože jsem se na to díval, že ještě toho 4.9. ani to nebylo zveřejněné, to, co jste si na radě odsouhlasili. Nicméně je vůle, ptám se radních, je vůle radních bod 3.13 vypustit? Tak já řeknu k tomu jenom poslední věc. Poprosím, nastudujte si to usnesení soudu, ať o něm potom můžeme relevantně diskutovat. K tomuto bych jenom řekl i tak, jak zmínil pan místostarosta. Ty návrhy usnesení, které tady jsou aktuálně nehlasovatelné kvůli té retroaktivitě. Takže prosím, udělejte si poradu s panem Rinešem a navrhněte usnesení teda tak, aby bylo v pořádku a já o něm dám hlasovat. Potřebujete 5 minut přestávku na to? Pojďme, počkej. Jo, tak 5 minut přestávka, budeme pokračovat ve 20.10. Musíme vědět, jaká je ta aktuální verze těch stanov, aby jsme řekli Návrh usnesení. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města ruší zásady pro poskytování dotací z rozpočtu města Čelákovic I/1/2023, schválené radou města Čelákovic na schůzi dne 22.8.2023 usnesením číslo 6.1. Tak, děkuji. Pan předkladatel je s tímto návrhem usnesení komfortní? Ano. Děkuji. Je k tomu další protinávrh? Není, takže dám hlasovat, kdo je pro. 7. Kdo je proti? 9. Kdo se zdržel? Dva. Návrh nebyl schválen. Pokračujeme bodem 7, pan zastupitel Číla. Děkuji. Já, než řeknu něco k samé podstatě, tak bych se chtěl zeptat, jak může dojít k tomu, že předložím jako zastupitel podkladový materiál, přijde mi pozvánka a ten bod je přejmenovaný. Můj podkladový materiál se jmenoval Uvedení podhledu v budově školy Ila Komenského do bezpečného stavu, a na programu se to jmenuje Řešení stavu podhledu budovy ze Šuja Komenského. Co mám udělat pro to, aby se neměnila formulace, kterou předkládám, protože už je to podruhý. Poprvé se dostal s tou Austrálií, kde to taky bylo nějakým způsobem modifikovaný bez mojí vůle. Tak pane starosto, vy jste zodpovědný za to předkládání materiálu, tak poprosím, řekněte mi k tomu něco. Já si myslím, že to je v souladu, že s tím není žádný problém, ale jestli chcete, budeme příště doslovně držet to, co uvádíte v podkladu. Poprosím, není s tím problém. Poprosím, držme se toho, co uvádíme v podkladu a nemodifikujme za ostatní. Takže my jsme se před několika lety dlouze tady bavili o podhledech na budově základní školy Komenského. Jenom krátce zrekapituluji, co se stalo. Z důvodu nekvalitní práce, která proběhla při rekonstrukci v roce 2001 po 16 letech provozu, spadnul podhled v jedné místnosti. Spadnul tam někdy před osmou hodin ráno v učebně chemie, přičemž od osmi tam už měly být děti, takže to bylo opravdu jenom ofous. Při likvidaci té havárie byl zraněn jeden hasič. Následovala teda ze strany města nějaké přistoupení ke komplexní rekonstrukci. Město si vyžádalo nějaké posudky předtím, než té rekonstrukci přistoupilo, jedním z těch posudků. Jestli bych mohl poprosit pana Chramostu, já jsem tam dával přílohy, tam se to jmenuje posudky společnosti Knauf, jestli byste byl tak laskav. A můžeme hned začít tou první stranou. Je to PDF-ko. Tak, a jestli mi zvětšíte ten tučnej konec, ten takový ten závěr, odstavce, tak jsme tam, to už je moc. Tak. A tady nám společnost Knauf píše, že z výše uvedených skutečností oni zrekapitulovali nějaký stav těch podhledů, tak jak to bylo v tom roce 2001 uděláno.
a vyplývá, že montážní profily nejsou na kontrolovaných místech v souladu s technickým předpisem je uvedených v technických listech společnosti Knauf. U tohle dokumentu je zajímavá jedna věc, on existuje ve dvou verzích, tady teda jasně Knauf říká, že to není podle toho, co oni mají myšlený na ty podhledy, že to tam někdo udělal, jak se mu chtělo, jinými slovy. Jestli můžu, pane Chramos, to o list níže, kde je vlastně identický text, identický datem, ale už tam chybí ta věta. Tohle byl list, který byl jako potom poskytovaný veřejnosti a zmizel ze něj ta důležitá věta. Nevím, proč se to stalo, ale asi to nějaký důvod má. A město teda potom přistoupilo k té opravě podhledů. Zadalo to generálnímu zhotoviteli firmě VPK Suchý. Já sám jsem na té půdě xkrát byl a v průběhu té stavby jsem opakovaně i písemně i na zastupitelstvech upozorňoval, že ty podhledy nejsou dělaný správně. Tyhle moje upozornění nebyly vyslyšený. Tehdejší ředitelka gymnázia, aby měla nějakou jistotu, požádala soudního znalce, aby to posoudil technicky. A jestli můžu, pane Chramos, to poprosit ten znalecký posudek, to je další příloha, PDF-ko, řekněme nějakou stranu 26, 25 stranu vás poprosím. Ten znalec dostal teda veškerý podklady, protože ten posudek dělal už v době, kdy to bylo skolaudovaný, kdy to bylo převzatý, kdy dokonce tam byl udělaný i posudek od znalce pana inženýra Karpaše, který si najalo město, takže tenhle posudek, který vidíte, tak reflektuje vlastně veškerý dostupný podklady, které do té doby byly. A ještě vás poprosím níž malinko. A když se podíváte na ty závěry posudku, tak v podstatě tam je spousta bodů, že děkuju. Vy jste se určitě četli, tak možná vám říkám něco, co už víte. A projektová dokumentace nebyla úplně OK. Sádrokartový podhled byl zhotoven v neshodě s požadavky skladby v projektové dokumentaci a tak dále a tak dále. Zhotovitel opravy provedl systému RIPIS, opravu řádně nedokončil. Jo? A tak dále. Je tam dokonce reakce i na ten posudek pana Karpaše, protože posudek pana Karpaše, který se nechal zpracovat město, vůbec se nevztahuje k tomu, co tam ve skutečnosti je. Ten je udělaný od stolu a pan Karpaš tenhle pohled v Kimplu v životě neviděl. A proč to tady všechno otvírám? Protože já vím o tom, že to je špatně, vím o tom, že to není bezpečné a když by se něco stalo, tak já bych si strašně vyčítal, že jsem nevyužil všechny kroky k tomu, abych předešel něčemu, co se tam stát může. Protože město teďko má v ruce posudek, který říká, stavba, kterou jste si převzali, není bezpečná. Stavba, kterou jste si převzali, je špatně provedená. A zároveň za to město vydalo všechny peníze, který podle smlouvy vydat mělo. A cílem toho mýho návrhu je dostat tu stavbu do bezvadného stavu, to znamená tak, aby byly odstraněny všechny tyhle nedostatky, který tam ten znalecký posudek uvádí, a abychom měli, jako my, zastupitelé, který jsme v podstatě zodpovědní za technický stav, o kterém víme, že není dobrý, tak druhý bod, nechat si udělat znalecký posudek, kterým by bylo potvrzeno, že ta stavba je bezvadná, bezpečná a jinými slovy, že se tam vlastně podle našich současného vědomí a svědomí nemůže nikomu nic přihodit. Protože v tuhle chvíli to říct nemůžeme. Tak a já jsem k tomu teda připravil nějaký návrhy, byly by to úkoly pro pana starostu, který zastupuje navenek město, aby teda, tam jsou dva kroky, aby teda s tím zhotovitelem dojednal, že to dá do bezvadného stavu a aby, to je za A, a za B, aby teda opatřil, nechal zpracovat, až ta oprava bude provedena, aby nechal zpracovat posudek, ze kterého vyčteme teda, že tenhle ten bod už máme za náma, že s klidným svědomím můžeme spát, když budou děti chodit do školy Jana Komenského.
Samozřejmě můžou tam být nějaký někomu pro někoho nejasnosti, ptejte se mě, protože já jsem na té půdě byl, říkám, xkrát, viděl jsem, jak se to dělá, takže mám o tom celkem povědomí, co se tam odehrávalo, a nicméně teda, jestli k tomu máte někdo nějaký další dotaz, než přistoupím k hlasování, tak prosím. Tak paní kolegyně Karlová Hořejší. Já se chci jenom zeptat, jestli jste dal trestní oznámení. Já jsem nepodával trestní oznámení. Pan kolega Spilka. A vy jste byl stavby vedoucí, tam chodí na tu půdu během stavby? Pane Spilko, pracoval jsem, neřekl bych ve funkci stavby vedoucího, ale já jsem tam byl jako soukromá osoba, protože zaprvé to jeden z nedostatků toho staveniště byl ten, že bylo nezajištění proti vniknutí cizích osob. Jo, představte si to. Tohle zastupitelé tehdy dopustili, aby měli takovouhle stavbu. Kde jste byl? Vy jste byl zastupitelstvu? To máte zdokumentováno, že to je pro všechny zabezpečený? Já jsem tam vnikl normálně, jsem tam přišel bez helmy, bez sandálek. Vy teď tvrdíte, sandálek. Že to máte, že to bylo špatně zabezpečení, tak to máte zdokumentováno, nebo to, jak jako doložíte, že to je teď pravda? Takhle, já vím, že mi nevěříte, tady jsem vám dal jako přílohu znalecký posudek od znalce, který je dokonce šéfem pražský komory autorizovaných inženýrů, tak to jméno není úplně jen tak, jako, že by nic neznamenalo. A pojďme se teda bavit o tom, jestli ten znalecký posudek, je v něm nějaký nedostatek z vašeho pohledu a jestli se v něčem mýlí, nebo jestli na tom něco je, že ty odhledy jsou v tom stavu, jak ten posudek sděluje. Nicméně ten posudek je na stole už dlouho a já jenom volám potom, aby tady byl posudek, který řekne, že to je bezpečně, že to je správně. Ale to nejde jenom samo od sebe udělat posudek od stolu. To se musí nejdřív opravit. A o tom to je. Tak, další do rozpravy, pan Štěrba. Děkuji, já bych se chtěl zeptat, jestli teda má město znalecký posudek k projektu, anebo k tomu, jak ta stavba, jak to dílo bylo realizované. Děkuji. Ta stavba byla realizována někdy v roce 2016-17, jo. K tomu je takováhle hromada veškerých podkladů a tak dále, tak se mě neptejte, jaký list k tomu máme. Je k tomu hromada dokladů a podkladů. Doufnu si říct, že to byla jedna z nejsledovanějších staveb za posledních 30 let, jo. Stavba, která byla řádně zkolaudována, prošla řádně i kontrolu hasičského záchranného sboru před kolaudací a tak dále. Takže v tuto chvíli se mě neptejte, co v té obrovské krabici všechno je. Jo, navíc stavbu měl na starost pan místostarosta. Tak další do rozpravy k tomuto bodu. Ještě pan Číla. Jenom zase odbíháme od té podstaty. Říkáte, že stavba byla zkolaudovaná, že máte celou krabici podkladů. Vy víte dobře, že žádný posudek, který by vlastně říkal, že ta stavba je bezpečná a že to je provedení správně, neexistuje. Já jsem kdysi žádal podle informace 106, jestli máte nějaký posudek, vy jste mi odpověděl, že jste ho zadali. Pak jsem se ptal ještě jednou, jestli už je zpracovaný, ještě nebyl. A já se domnívám, jestli to viděl nějaký znalec a zeptal se vás, jestli je cílem napsat, aby to bylo OK. A vy jste mi řekli, že ano, tak musel utíct, protože tam jsou očividní chyby. A znovu upozorňuji, že předtím, než to spadlo, tak uběhlo 16 let a nikdo o tom nevěděl. To je chyba, že to nikdo nevěděl. Bylo to špatně, byl to odklon od projektu. Ale teď všichni zastupitelé, minimálně všichni zastupitelé, jak ti minulí, tak ti současní, vědí, že to je špatně. A já říkám, pojďme udělat něco pro to, ať můžeme říct, že to je správně udělané. A to, že to je správně, doložíme právě znaleckým posudkem potom, až to někdo opraví. Najděte si prosím ten čas a zkuste se podívat na druhou půlku toho posudku. To není jen tak, jako že tam něco je formálně blbě. Tam jsou i věci, které je tam podhled, na kterém visí další podhled. Takže ten jeden je přitížený druhým. Je to prostě, nechci říct slovo časovaná bomba, ale já bych se vůbec nedivil, kdyby tam k nějaký havárii časem došlo. To prostě se stát může. A ať je příčinou té havárie cokoliv, vždycky tady bude ten posudek a
vždycky se bude vědět, že zastupitelé o tom věděli taky. Takže já nemůžu dělat nic víc, než tady iniciovat kolektivní orgán o tom, iniciovat k tomu, aby se to dalo do pořádku. Já v tuhle chvíli nic sám neudělám. Jo? Takže je jedno, jestli jsem podával trestní oznámení. Kdybych ho podal nebo nepodal, ten pohled by byl furt blbě. Jo? Pojďme se bavit o trestním oznámení, souhlasím, ale nechme to, dejte to třeba do příštího zastupka, někde jako další bod, ale já bych to s tímhle nespojoval, trestní oznámení. A jestli mě pan Spilka chce chytat na tom, jestli jsem tam měl co dělat, ty jste by nebo neměl, to je přece jedno, ne? Já vám tady říkám, že něco brutálně špatně, a vy se mě zeptáte, jestli jsem tam měl co pohledávat. Jo? Tak jako, kde to jsme, pane Bože? Tam chodí děti, budou tam chodit, tak a my jsme zastupitelé, tak jako nevím, co už víc udělat. Tak paní zastupitelka Wolfová. To, co tady pan Čila pronesl, tak to je velmi, velmi závažné, pokud by tam takové nebezpečí hrozilo. Já se ho teda zeptám, jestli on je odborník na tuto problematiku. A bohužel si musím vzpomenout, už nevím, kolik je to let, když se probírala sauna a vy jste tenkrát ošklivým způsobem obvinil tehdejšího místostarostu Miloše Sekyru z jakýchsi nekalostí. Pak se ukázalo, že jste si spletl dřevěné pražce s betonovými, opakují dřevěné s betonovými. Pan místostarosta Miloš Sekyra se tím velmi trápil, považoval to za velkou křivdu a já musím říct, že dodneška jsem ve zpravodaji nečetla vaši omluvu. Tak dál se hlásil pan, poprosím na mikrofon. Dobrý večer, já se jmenuji Zbyněk Malá, děkuji panu inženýrovi, že tady s tím vystoupil. Já jsem autorizovaný inženýr pro pozemní stavby. Dělám veřejné zakázky a chtěl bych ctihodné zastupitelstvo upozornit, že ve veřejných zakázkách ve stavebnictví se dělá velmi mnoho podvodů, nekalostí. Jedním z důvodů je, že se soutěží na nejnižší cenu a podle toho pak vypadá kvality. Že stavby vedou osoby, které nemají potřebné vzdělání, erudici, že se falšují revizní zprávy. Já jsem dělal pro magistrát hlavního města zakázku za 15 milionů jako projektant a realizační cena byla 15 milionů a tam se revizní technik dělal revizní zprávy elektrických zařízení od stolu. Vůbec neprováděl žádné měření. Všechno proběhlo v pořádku. Já jako občan taky vnímám, aby jako vlastně ne tu formální stránku, nebo jestli co pan inženýr Čila komu kdy před 15 lety řekl, ale jestli to může ohrozit ty uživatele nebo ne. Vzpomeňme, že asi před 7 lety v Praze hořel hotel a uhořelo tam asi 7 cizinců. Jenom z důvodu, že se nedodržovaly požární předpisy. Stejně nezmírná škoda vznikla, že se nedodržovaly nějaké požární předpisy na pustevnách. Vyhořela národní kulturní památka. To, že jestli byl někde pan inženýr Čila jako legálně, nelegálně, to jako řešit asi můžete, ale není to podstatné. Podstatné je, jestli tam je nebezpečí pro ty uživatele nebo ne. A ještě jenom na závěr bych chtěl říct, jako já jsem teďka sledoval tu stavbu úpravy starého hřbitova. To také není jako profesionální práce. Ať to jako proběhlo podle dokumentace. Tam je prostě jako spousta takových jako formálních chyb, nedodělků a jako ten výsledek není dobrý. Děkuji, že jsem tady mohl vystoupit. Ano, tak další do rozpravy. Nevidím nikoho. Ještě pan Čila. Já jenom paní Wolfovi si dlužím odpověď. Vy jste to malinko překroutila. Já jsem tehdy ten dotaz našel na veřejnou zakázku sauna. Bylo tam x otázek, na které jsem do dneška nedostal odpověď. A jestli jsem odborník nebo nejsem, to v tuhle chvíli nehraje roli. Tady je na stole posudek, který něco říká. Tak buď zpochybněte ten posudek nějakým jiným posudkem nebo něčím, já nevím, všechny body, tak aby ta stavba byla v pořádku, anebo se nad ním zamyslete. Ale já se opravdu nechci dožít toho, že se tam něco stane a tady bude na sebe koukat, že jsme to věděli a nic jsme s tím nedělali. To je přece strašně závažná věc. Navíc to nejsou naše peníze, to jsou peníze obce. A já nevím, co bych k tomu víc dal, aby to bylo pochopitelnější. A jestli tomu nerozumíte, že tady prostě je jediný papír na stole, který říká, stavba je špatně a není bezpečná, tak pán Bůh s náma teda. Tak ještě pan Štěrba k tomu.
Děkuji, já bych to teda ještě nějak přeformuloval. Jaký stanovisko má vedení města k tomu předloženému posudku? Tak, jestli vám můžu říct, ten posudek je starý skoro 7 let a já osobně se nebráním tomu, aby město nechalo vypracovat aktuální, který bude platný k dnešnímu dní nebo k dnešní době. Nemám s tím sebe menší problém a myslím si, že to tady nerozporoval nikdo ze zastupitelů. Tak, ještě pan Štěrba. Ještě poslední teda otázka. Říkáte, že ten posudek je starý, ale měnila se teda ta stavba v mezičase, že by byl nutný vypracovat nový, ačkoliv samozřejmě vítám to, pokud bude zpracován. Na základě posudku, který bude 7 let starý, určitě není možno přijít za zhotovitelem a dát k jeho tíži nějakou opravu. To mi věřte, že to nám hodí na hlavu. To znamená, já osobně bych si v tomto bodě asi dovolil navrhnout protinávrh, který by byl zastupitelstvo města, pověřuje radu města zadat posudek k prověření stavu sádrokartonových konstrukcí ve třetím nadzemním podlaží, v závorce včetně schodišť, budovy je a Komenského 414. S tímto usnesením já bych neměl problém. Zadáme posudek a uvidíme, co z něj vyleze. Pan Číla? Tam je důležité, abyste nevyhazovali peníze, aby v tom posudku byly správně naformulované ty otázky pro znalce. Takže ten posudek nemůže být na to, jestli tam je nebo není sádrokarton, ale musí být směrován na ty vlastnosti, jaký to má mít a jaký to má teďko. Protože znovu říkám, ten sádrokarton, co tam je někde nadměrně přitížený, tam je několik problémů. A znalec, který teda by ho vypracoval ten posudek, nechť minimálně dostane všechny podklady, které jsou v posudku toho pana inženýra Bukovského, tam jich je celý seznam. Fotky nechci udělat sám, protože ten znalec, pokud to bude vytvářet, tak by se tam měl dostavit na to místo, jinak to nedává smysl. A jestli to myslíte opravdu vážně, tak budu moc rád, když budu moc být u toho, až tam ten znalec bude. Jo, aby tady, nebo když mu budou formulovány ty dotazy, ať předejdeme nějakým nedorozuměním. Jestli to myslíte opravdu vážně, že to chcete dát do bezvadného stavu, tak prostě nechte do toho zapojit víc lidí. Takže se dobrovolně hlásím, že aby z toho nevznikla zase nějaká kašpařina, jo, že znalec se podívá, že tam jsou sádrokartonové podledy ze spoda, že to je OK vlastně. Jo, o tom to není. Ty tam jsou, ty podledy, ale jsou špatně. A to je vidět právě ze zhora. Já děkuju za slovo, pane starosto. Já jsem právě chtěl upozornit, že ten bod 1 bych taky doporučil zastupitelstvu nehlasovat, protože my vlastně v tuhle chvíli, byť se pan Čila domnívá, my nevíme, jestli to tak je. A myslím si, že když se zastupitelstvo rozumně usnese na novém znaleckém posudku, že je to rozumná věc a pak můžou následovat další kroky v tom zastupitelstvu. Děkuju. Děkuji, souhlasím. Pan Čila? Já jenom zdvořilý dotaz. Pane Havelko, když nevíte a četl jste ten posudek, jestli jste ho četl, ten posudek? Dobře, takže položím rovnou otázku za B. Jestliže jste četl posudek a nevíte, co se vám honí hlavou? Tak děkuji za osobní otázku. Když nevím, tak se mi hlavou většinou nehoní nic. Ale v tomto případě řeknu znovu. Rozumný a legální postup dle mého právního názoru je ten, nejdřív nechat zpracovat znalecký posudek, nech má všechny náležitosti, které si přejete i nepřejete, to já nerozumím těm technickým věcem, ale vyjde z toho záměr, zřejmě má víc záměr, zda je konstrukce bezpečná nebo nebezpečná. Já nejsem technik, předpokládám, že něco takového tam bude. A v tu chvíli můžete činit další kroky, protože jestli vám někdo řekl, že konstrukce je bezpečná, tak si myslím, že ustanovení 1 nemá smyslu, protože v tu chvíli vám dokoliv řekne, co po mně chcete. Když vyjde z toho posudku nového, že je ta stavba nebezpečná, pak si myslím, že má smysl se tou věcí zabývat dále a dále tu věc rozvíjet. Ale nedovedu si představit, že teďka přijdete za zhotovitelem
a věřte mi, že ze mě mluví letitá zkušenost, a řeknete mu, no mně se asi nezdá, a on řekne, ale podívejte se, já tady mám všechny produktové listy, všechny schody, všechny revizní zprávy, mám to zkolaudované. Promiňte, já nerozumím tomu znaleckému posudku, netroufnu si říkat, že mu rozumím. Pro mě je důležité, co říká na konci, a hlavně, já nevím, v jaké fázi té stavby tam byl. Je to 7 let, já nevím, jestli tam byl v průběhu té stavby. Teď je ta stavba dokončena, teď má smysl, a myslím si, že jsem poslouchal, že tady ta vůle je tu věc zkusit zrevidovat a podívat se na ní, jestli je v pořádku nebo není. A myslím si, že to je velmi rozumný postup. A potom, když máte nabito, ať to bude tak nebo tak, tak můžete jít za zhotovitelem a říct, ale vy jste to udělali špatně. Já si myslím, že teďka to říct nemůžeme. Ale to je můj právní názor. Děkuji. Já teda ještě s dovolením budu reagovat. Rozumím tomu, že se chcete teda ujistit druhým, třetím, čtvrtým, nevím, kolik posudků teda bude, dokud to nevyjde, tak asi bude na posudky, dobře. Ale odpověď na to, na ten čas, tenhle posudek byl vypracován po, já už jsem to říkal, ten byl vypracován po dokončení díla, převzetí, po závěrečním protokolu a tak dále. Takže na podzim v roce 2017. Možná se zeptám teda, dostal tenhle posudek zhotovitel v čase, kdy ještě mu běžela záruka, nebo o něm vůbec neví? Jo, jestliže on má plnou bednu nějakých papírů, nechtí má, ale ten nejdůležitější papír je v tuhle chvíli ten posudek. A já opravdu nerozumím situaci, že mám vynaložit veřejné peníze za něco, na co mám posudek, který říká, že to není v pořádku. Tomu opravdu nerozumím. Takže ptám se, dostal zhotovitel tento posudek, jednal s ním někdo o tom, co v tom posudku je napsáno, nebo to žerou myši někde v archivu? Tak ještě pan magistr chtěl k tomuto. Já bych si jenom troufl reagovat. Pane Čílo, ale vy navrhujete zpracování nového znaleckého posudku. A zastupitelstvo vám říká ano. A vy teďka říkáte, že je to vyhazování veřejných peněz, ale je tam napsáno a je to od vás. Navrhuji, aby zajistilo se vydání znaleckého posudku a zastupitelstvo vám říká, že vám této věci chce vyhovět. Tak řekněte, jestli ho nechcete tvořit, protože je to vyhazování peněz, ale vy si protiřečíte v té věci. Pan starosta vám určitě odpoví na tu druhou část, ale jenom chci říct, že já to, co tam navrhujete na zpracování toho posudku, fakt považuji za rozumnou věc. Ten bod jedna z toho právního hlediska ne, proto říkám, že by bylo rozumné a slyšel jste ubezpečení, že se nechá znalecký posudek udělat. Děkuji. To je v pořádku, ať se nechá, já určitě nejsem proti, navrhuji tam, ale možná jsem to neřekl dost nahlas. Já jsem měl na mysli, že bod 2 nastane po tom, co bude splněn bod 2.1, že bude ta oprava a to už se potvrdí. Klidně udělejme posudek, nemám s tím problém, na 100% bude stejný, jako, jak už tady máme a pak se teda můžeme bavit dál. Jestli to tak chcete, já s tím nemám problém. Udělejme bod 2 a já bych nechal hlasovat o tom bodu 1, nevím, co je na něm špatně. Prostě je tam nějaký zhotovitel, který za něco ručí, nevím, jestli to už je po záruce, ale některé vady, na ně se staví další záruka než ve smlouvě. Takže já bych nechal hlasovat o obou bodech. A jestliže chcete ten, nebo navrhujete ten posudek udělat ještě v tomhle stavu, jak je to teďko, abyste vy, co nevěříte, se přesvědčili, tak vůbec nejsem proti, jen bych chtěl, aby se z toho nestala zase nějaká kašpařina, že ten znalec prostě tím projde a ani se na to nepodívá, něco napíše od stolu. Jo. Takže aby opravdu cílem bylo zjistit reálný, skutečný stav a ten posoudit, o tom jde. Já to teda už to mám posouzený, jo, ale jestliže mi nevěříte, tak nech se to posoudí znova, je mi to... V tuhle chvíli asi je to pro mě přijatelné. Tak paní kolegyně Karlová Hořiši. Já jenom prostě nechápu, pane Čila, že to máte 6 let v ruce, tento znalecký posudek. A jdete s ním na zastupitelstvo až teď, byť je to 6. v tomto volebním období. A až teď nám ukazujete, že je něco špatně, byť vy to víte, trestní oznámení nepodáte nic. Já jsem samozřejmě, teď už to vím a samozřejmě konat se bude a jsem proto, aby se vypracoval nový znalecký posudek. Ale já nechápu, proč to 6 let někde leží. A nikdo to nemá. A ještě jsme 6. zastupitelstvo a nic. Já s dovolením budu reagovat, já vám to vysvětlím. Kdybyste se těm podkladům pečlivě věnovala, tak byste tam se dočetla větu, že město ty materiály má všechny k dispozici a má i k dispozici od doby, kdy vznikly. Takže město je má
stejnou dobu jako já v podstatě ty materiály. Takže možná tu otázku směřujete teď špatným směrem. A vy jste možná tehdy byla ještě mladá, tak jste nemohla chodit večer ven, jo? Ale my jsme tehdy dlouho do večera na zastupitelstech. Já vás teď vyzývám k omluvě paní zastupitelce. Ale opravdu na mikrofon. Tak to tady opravdu jednat se nebudu se mluvat, když někomu řeknu, že je mladá. To se nezlobte. Tak to jste neřekl, pane Čílo. Opět vás vyzývám jako gentleman, a omluvte se dámě. Já se nenechám vyprovokovat, pane starosto. Já jsem nic špatného neřekl a opravdu nepřijímám lekci od někoho, kdo jako se nechová ve veřejném životě, možná ani v soukromém příkladně. Takže poprosím, nechme toho a znovu opakuju. Jako, vy jste se rozhodli, že se do mě budete navážet a ta podstata je zase někde úplně jinde. Takže zkráceně. Na několika zastupitelstvech jsem byl možná do 3-4 do rána, kdy jsme projednávali stav podhledů. Je to v záznamech. Nevím, proč teď to mám schytávat za to, že jsem nikdy nikomu nic neřekl. Od samého počátku ty doklady město má. A jestli má někdo máslo na hlavě, tak to jsou zastupitelé, co tehdy měli tu moc rozhodovat a neudělali nic, kromě toho paní Wolfová, že vyloučili veřejnost diskuze. Byli takový. Takže to se stalo, že veřejnost byla vyloučená z diskuze, aby prostě mlčela a ke pohledu nic neříkala. A říkám to teď, protože jsem zastupitel. Já jsem předtím zastupitel neměl. Pan starosta byl v období, že mi vypínal mikrofony, ukončoval se diskuze, zastupitelé odcházeli, aby nebyli hlasování schopní. Takže možná nesměřujte ten dotaz na mě, proč já něco udělal špatně nebo jinak, než jste si představovala. Prostě pojďme se bavit tady o tom, že tady máme na stole papír, který říká, že stavba, kterou spravuje a má v majetku město, není bezpečná. Za A. Co uděláme s tím, aby bezpečná byla? Za B. Dávám konkrétní návrhy. Možná projde návrh, že to teda necháme posoudit dalšího znalce. Vůbec nejsem proti. Ale nechal bych hlasovat za sebe určitě o těch dvou bodech tak, jak jsou. Pan místostarosta. Já jsem si samozřejmě ten posudek důkladně prostudoval. Tato stavba je řádně zkolaudována. Má vydaný kolaudační souhlas? Má. To je rozhodnutí, pravomocný kolaudační souhlas. Je to rozhodnutí stavebního úřadu v přenesené působnosti. Já určitě nejsem odborník na stavební zákon v oblasti stavebnictví a v přenesené působnosti stavební úřad je na nás nezávislý a rozhodl. Aby to tady nevypadalo, že ta škola spadne. Paní zastupitelka Karlová Hořejší je předsedkyní třeba Sdružení rodičů a přátel Přizošeja Komenského, tak by mohla nabít dojmu, že ta budova asi není možné užívat. Ale přeci kolaudace říká, že stavba neohrožuje zdraví a bezpečnost osob a kolaudační souhlas existuje. Ten znalecký posudek, já jsem na fotografii 1, předpokládám, že to jste vy, jak lezete na tu půdu, že jste tam zvěčněn. Jasně na straně 27 říká, a ten posudek dostalo Gymnázium Čelákovice. To bylo, Gymnázium bylo objednatelem, ne město Čelákovice. Ten znalec byl přítomen na té stavbě, na té dokončené stavbě nějakou 12. října, ne, 25. října, objednávka šla 12. října. A tam se jasně píše, že znalec doporučuje informovat o nefunkčnosti podhledu příslušný útvar hasičského záchranného sboru. Já se ptám, konalo Gymnázium Čelákovice, když jste tam chodili jako soukromá osoba, podle posudku, které jsou tady v bodu 4, jasná doporučení v článku 2.4 odpovědi na otázky uvedeny. Konalo tedy Gymnázium, hasičský záchranný sbor, protože my tam máme to stanovisko toho útvaru z května 2017. Je to teda, konalo se podle toho posudku tehdejší paní ředitelka? Vy jste svým způsobem precizní člověk. A tady se mě ptáte, nebo stavíte na roveň kolaudační rozhodnutí a nějaký doklad znalce. Kolaudační rozhodnutí přece sám víte, že je o tom, že někdo dá nahromadu papíry, stavební úřad se spočítá ty papíry, podívá se na ty bumážky, jestli je má a dá tam to razítko. Stavební úřad není žádná armáda odborníků, který by posuzovali technický stav budovy. Úplně jiná věc je, v jakém technickém stavu ta budova je. Předtím, než to spadlo, tak na to tak existovalo kolaudační rozhodnutí. A co se stalo? Spadlo to. A proč se to dodávali opravovat, když to bylo v pořádku vlastně? To pak nedává logiku. Takže tady se bavíme o úplně jiné věci, než kam vy to se chcete stočit.
A pořád to říkám dokola, bavím se o technickém stavu, který stavební úřad neposuzuje. Stavební úřad posuzoval hromadu papíru, který s nějakým způsobem, dáme se ukazoval společnost Knauf, jen tak pro pobavení, která existuje, který, to vyjádření existuje ve dvou exemplářích, který se od sebe liší a jeden zahlazuje ten druhý. Takže tahle to chodí s papírama v Čelákovicích na stavební úřadě. Ale vraťme to zpátky k té podstatě. Bavíme se o technickém stavu, na který máme jasně vydaný znalecký posudek, který říká, že stavba není požárně bezpečná. A možná nejen požárně, to já teď už jsem mluvil moc dlouho, takže možná tu formulaci se neřekl úplně teď tak, jak je to tam napsané, ale můžete se tam přečíst. Takže nevím asi už víc, co k tomu říct, jo? Jestli to chcete pořád házet na to, že víte co, já ty informace nevytvářím, já jenom zprostředkovávám. Jo? Když se s tímhle s tím srovnáte, že já nejsem vytvářeč informací, ale jenom vám ukazuju něco, tak pak se možná malilinko posuneme. Takže pojďme s tím pracovat, že Číla nevytváří informace, Číla jenom předkládá, poskytuje dál. Tak, já po této proběhlé diskuzi, která tady byla, tak stahuju svůj protinávrh usnesení. Tak, další k tomuto bodu? Nikdo nic, takže jdeme hlasovat. O návrhu usnesení číslo 1, kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Devět. Návrh nebyl schválen. Já v tomto bodě vůbec nehlasoval. Tak, a jeden nehlasoval. Návrh usnesení číslo 2. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Já jsem opět nehlasoval. 12 a 1 nehlasoval. Tak, návrh taky nebyl přijat. Pane Čílo, konejte jako občan. Bod číslo 8, pan kolega Štěrba. Děkuji za slovo. Tak já tady předkládám už po třetí dokument, který se vztahuje k životnímu prostředí. Vychází to z toho, že v jakém životním prostředí v Čelákovicích žijeme, je to vnímáno nejenom občany, ale i vlastně v širším krajském, řekněme, rozměru jako asi jeden z nejzávažnějších problémů. Všichni víme příčiny, diskutuje se to, myslím si, na každém zastupitelstvu. Co se týče před zastupitelstvem dotazy občanů, tak životní prostředí zabírá zhruba tak 90% času. Já, když jsem si nějak zanalyzoval projednávání předchozích materiálů, tak vlastně výhrady k těm dokumentům byly, že vlastně nemají jakoby náplň toho výboru. Takže ten materiál jsem doplnil především teda v té části, co by měl mít výbor pro životní prostředí konkrétně na starost. Tak jsem tam navrhl 4 body. Za prvé vyjadřovat se ke koncepčním a rozvojovým dokumentům a studiím v oblasti životního prostředí, zajišťovat i environmentální vzdělávání, výchovu a osvětu a v těchto věcech předkládat samosprávě doporučení týkající se teda problematiky životního prostředí. Za druhé, provádí kontrolu dokumentů města z pohledu adaptačních a mitigačních opatření v souvislosti s nyní velmi aktuální klimatickou změnou. A za třetí, ve výše uvedených otázkách vést s občany dialog. A za čtvrté plní další úkoly, jimž jej pověřilo zastupitelstvo obce. Ostatní si dovolím odkázat teda zastupitelky, zastupitele na důvodovou zprávu a jestli můžeme přijít už teda k návrhu usnesení, případně teda jestli pan starosta otevře rozpravu k tématu. Tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Číla. My jsme se tady už o tom bavili tuším třikrát. Ta situace je v podstatě z hlediska přístupu města bohužel pořád stejná, ne-li horší. Já si myslím, že
to životní prostředí tady, respektive teď budu mluvit o monitoringu životního prostředí, o monitoringu ovzduší. Já tady pravidelně sleduju ty výstupy společnosti AG Data, který teda město nějakým způsobem tu službu platí. Ty výstupy často ukazují, velmi často ukazují, že to ovzduší tady je nějakým způsobem zhoršený, respektive jeho kvalita. Nicméně je to pořád jenom online informace. Společnost AG Data, která tuto službu zajišťuje, ji zajišťuje i pro jiné města. A standardem té služby jsou i historická data. Kdo má zájem, může se podívat třeba na město Louny, tam ta stránka o měření ovzduší vypadá velmi podobně, s tím rozdílem, že právě tam existuje ta kolonka historie, která v Čelákovicích chybí. A mě by teda zajímalo, kdo vůbec rozhodl, že ta část historie od poskytovatele AG Data v Čelákovicích bude utajená, nebo že prostě nebude zveřejňovaná. Jo. A kdo o tom rozhodl a jaký to má důvod? Tak jenom asi krátce odpovím. Nikdo o tom nerozhodl, tam není žádný jako důvod. Data historická samozřejmě existují, má je k dispozici odbor životního prostředí a jednou ročně ty data všechny za ten daný rok vyhodnocuje odbornice z Českého hydrobiologického ústavu, inženýrka Bauerová, a předkládá zprávu, která je posléze přednesena na radě města a poté v plné míře předložena nebo zveřejněna na webových stránkách města. To znamená, že tam je komplexní zpráva o vyhodnocení všech dat za uplynulý rok. To znamená, že k historickým datům je možný se dostat touto formou. Jinak já bych ještě k tomu chtěl říct a zároveň vás pozvat na věc, kterou jsem slíbil před prázdninami, a to je uspořádání workshopu o kvalitě ovzduší u nás v Čelákovicích, protože ty diskuze ohledně kvality ovzduší poměrně úzké skupině lidí je taková, že je potřeba, aby se naposlouchali trochu odborníci, kteří k tomu mají co říct, jak od konkrétně, jak vypadá ovzduší v Čelákovicích a okolí, tak o legislativních rámcích, o v podstatě možnostech ovlivnění lidského zdraví a tak dále. Takže tento workshop bude uspořádán v listopadu, 7. listopadu v úterý v odpoledních hodinách. Pozvánka na tento workshop bude zveřejněna teď v říjnovém zpravodaji a můžete přijít s těmito odborníkami diskutovat, včetně zástupce společnosti AG Data, který nám toto měření zprostředkovává. Takže ta možnost tam je a určitě ta diskuze nebo ty přednášky těch odborníků, a budou to opravdu odborníci z ČHMI, ze zdravotního ústavu státního, odborníci z ministerstva životního prostředí, si myslím, že jsou kapacitami v oboru a oni vám naprosto objektivně, bez vazby na nějaký politikaření a tak dále, řeknou o tom, co se tady měří, jak se to měří, jak kvalita ovzduší v Čelákovicích a okolí vlastně jaká je, co město pro to může dělat a nemůže dělat, a můžete s nimi na tomto fóru diskutovat. Toť k panu Čílovi a ještě si teda mohu, pane starosto, k návrhu usnesení nebo teda návrhu podkladu na pana Štěrbu. Mé stanovisko v tomto je konzistentní a neměnný. To znamená, já považuji zřízení výboru pro životní prostředí za nadbytečné a zbytečně čerpající finanční prostředky z rozpočtu města. Mě tady jenom zajímalo v tom prvním odstavci důvodové zprávy, že obyvatelé se dlouhodobě zajímají o palčivých problémů v oblasti ochrany přírody a krajiny, ochrany vod, odpadového hospodářství, ochrany půdního fondu, posuzování vlivu na životní prostředí. To jsou věci, které teda slyším poprvé, protože já si myslím, že jsem poměrně v intenzivním kontaktu a komunikaci s odborem životního prostředí u nás na městě, včetně pravidelných porad, a o tom, že by byl nějaký palčivý problémy v oblasti ochrany půdního fondu, ochrany vod,
nebo posuzování na vlivu životního prostředí, potažmo, když tyto záležitosti neřeší vůbec náš odbor životního prostředí, ale ORPčko, tak jsem teda opravdu jako neslyšel. To znamená, že já říkám, ten názor mám neměný, je konzistentní a ruku pro zřízení tohoto výboru nezvednu. Tak další do rozpravy. Paní kolegyně Karlová Hořejší, potom pan Štěrba, potom pan Číla. Já mám jenom procesní věc, jestli náhodou tam nemá být ještě usnesení o volebním řádu a jak se bude hlasovat, jo, případně, tak aby jsme to pak když tak dodělali, jo. Díky. Ano, je to pravda, dál v pořadí pan Štěrba. Děkuju, já jenom poznámku k panu radnímu. Já jsem tam taky psal občany, ne odbor životního prostředí, takže to je trošku asi rozdíl. Jinak já jsem si dneska zhruba kolem 16.30 podíval na ty často zmiňované webové stránky města, kde teda jsou výsledky měření kvality ovzduší, které se tam údajně každý 3 minuty aktualizují, takže tam není opravdu nějaký jakoby vývoj ani během dne. Tam jsou vždycky opravdu jakoby časový okamžiky v minutových jakoby změnách. A jak jsem říkal, teda kolem 16.30 zhruba, tak tady jsou 2 lokality, kvalita ovzduší, ulice Smetany a křižovatka s Rumunskou. Situace uspokojivá a potom kvalita ovzduší na Masarykově ulici. A tam je teda doporučení nebo respektive zjištění kvalita ovzduší špatná a doporučení omezte venkovní aktivity. Tak se ptám, jestli by nebylo dobré třeba to nějakým jakoby informačním systémem dávat vědět občanům, protože ne každý občan se kouká na tento konkrétní webu, na tuto konkrétní webovou stránku, aby se podle toho případně zařídil. Děkuji. Tak já na to rád odpovím. Kdyby se měla posílat nějaká informační SMS nebo e-mail při každém píku, který překročí tuto hranici, tak to by vám ten mobil možná pípal denně několikrát. Ten senzor, který je na Masarykově ulici, je přesně na rohu ulice u podjezdu a Masarykova. Ten měří hlavně tu intenzitu dopravy nebo intenzitu splodin z dopravy. To znamená, když tam pojede kamion, který výjíždí směrem k nádraží, to znamená, musí jet do zatáčky krokem a potom zkrátka dobře ten motor akceleruje, tak je logický, že tam zapůsobí v tom daném místě. To znamená, není, řekněme, úplně to hlavní dívat se na to otázkou toho jednotlivého píku, který prostě vyleze, ale nějakého vývoje. Zároveň musím říct, že k vyhlašování jakýchkoliv omezení, nějaké smogové situace a podobně je oprávněn někdo úplně jiný, vůbec ne město Čelákovice a už vůbec ne odbor životního prostředí Čelákovice. Tak jak ten výbor vy v tom podkladu stavíte, když pominu všechny ty invektivy, které v podkladu jsou, tak je v podstatě výbor pro životní prostředí ORP, to znamená obce s rozšířenou působností, což je Brandýs, anebo Lysá, protože se tam odkazuje na agendy, které tady v Čelákovicích ani neřešíme vůbec. Jo. Nějaká ochrana původního fondu, ochrana vod, jo, nebo posuzování vlivu na životní prostředí, to je dokonce kraj. Jo. Teď přeci k tomhle tomu ten výbor přeci ani nemůže dávat stanovisko, protože s tím neumíme nějak pracovat. Protože to je k agendě, která se na městě ani na odboru životního prostředí přenesené působnosti neprojednává vůbec. Takže za mě to stanovisko k výboru mám také neměné. Děkuju. Já s váma souhlasím v té první části, že nejde sledovat minutový pík, ale je třeba sledovat nějakou časovou řadu. Ale pak se teda ptám, jestli tu časovou řadu má město a potažmo občan přes web k dispozici jenom v roční zprávě, tak není to špatně, není to málo? Ne, zase tady se neposlouchalo, co jsem říkal. Město to má k dispozici. Město to má k dispozici. Samozřejmě, že to město má k dispozici. Odbor životního prostředí to sleduje a při nějakém dlouhodobějším výkyvu zhoršené kvality životního prostředí to samozřejmě řeší a řešilo by to tím způsobem, že by občany na to nějakou formou upozornilo. Ne asi SMS, pokud by to bylo
nebylo zcela zásadní, ale nějaké upozornění na webových stránkách a tak dále. Takže město o tom ví, město ty data k dispozici má. Má nastavený dokonce vedoucí odboru životního prostředí, má nastavený limitní hodnoty, které jsou které by byly déle doby překračovány, že jí to oznámí. To znamená, město o tom ví. Tam jako problém žádný není. Tak, ještě pan Štěrba, potom pan Číla. Jako já nechci být kontroverzní, ale proč to teda není k dispozici jakoby na tom webu? O nějakým třeba, já nevím, půldenním intervalu nebo něco. Protože chápu, že když projeden je kamion a že jich tady jezdí teda všude možně po městě, tak asi běžný člověk, který má zdravou imunitu, tak jakoby třeba zadrží dech nebo něco, ale jsou lidé se zhoršenou imunitou. Tak asi by mohli mít informaci o tom, že teda někde to ovzduší není úplně jako zdraví prospěšné, nebo naopak zdraví jakoby omezující nebo ohrožující. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud někdo má takové omezení, že určitě čerpá i z oficiálních státních zdrojů, kdy může vylézt ven a kdy ne, jo? Takže určitě bych to nestahoval na to, že nějaký občan, senior, se nejdříve koukne na web, na AG data, aby zjistili, jestli si může dojít do krámu pro rohlík, když to přeženu. Jo? To si úplně jako nemyslím. Další v pořadí pan Číla, potom pan Kratochvíl. Jenom připomenu, že to, co se měří, ty hodnoty, tak společnosti, které to měří, to neměří tak pro nic za nic, protože se přesně měří hodnoty těch částic, které můžou mít dlouhodobě velký vliv na zdraví lidí. Když se na ty hodnoty podíváte, ten, kdo na to má ten čas a nezapomene si na to kliknout, tak zjistíte, že v Čelákovicích, jak pan starosta, pan Skalický říkají, ty píky jsou v podstatě na denním pořádku. Když se podíváte na jiné město, již zmíněné Louny, kde se nebojí tu historii zveřejnit, tam mají ty hodnoty úplně někde jinde. A fakt mě mrzí, že teď jsme se dozvěděli, že město k dispozici má hodnoty, za které platí veřejné peníze, a ty hodnoty tají občanům. Nemůže těm lidem ukázat. Jo? Samozřejmě, že já nevím, jako k čemu to má víc tohleto. Prostě tady společnost poskytuje data a vy je jednak jedný nepřeklápíte na občana, vy si je schováváte pro sebe. Informace o stavu životního prostředí jsou na městských stránkách strašně těžko dohledatelný, když už je najdete, tak načítání trvá opravdu dlouho, to je jen pro trpělivý. A město o tom ví. Možná jste to řekl dobře, město o tom ví, ale neví o tom občan. A mě by zajímalo, ale asi se to nedozví, můžu se to jen domnívat, proč to ten občan nemá vědět. Proč ho před těma dlema informacema chráníte? Proč říkáte, že to jsou jen píky, když to není pravda? A vy to víte, že to nejsou jenom píky. Já na tu debatu přijdu. Já už jsem na ní tak trošku předpřipravený. Jo? A škoda, že tam bude málo lidí, protože lidi si myslí, že se hezky dýchá. Ale když se podíváte na ty hodnoty, oni vůbec nejsou dobrý. Jo? A jestliže není vůle s tím něco dělat, tak to je jak s tím stropem. Víme, že to je blbě, no tak buď to spadne nebo nespadne, stejně se nám nic nestane a nazdar. Takže město o tom ví, dobře, občan o tom neví, nevíme proč, nerozumím vám. Já ještě jenom doplním, pokud chcete mít ty aktuální data, nemusíte přeci chodit na web, můžete si stáhnout ty aplikaci, kde ty údaje budete mít. Pan Skalický. Pane Čílo, vy jste říkal tady dva body a v obou bodech se zase lhal. Ano, lhal. První bod je ten, že občané nemají k dispozici data. Mají ty data k dispozici, jsou na webu města v roční zprávě. Je to tak? Je to tak. Možná se nekoukáte na web města, ale tak to prostě je. Druhá vaše lež je ta, že říkáte, že to nejsou ojedinělé píky, ale jsou to časté hodnoty, nebo jsou to nějaké, dejme tomu, permanentní hodnoty nad nějakou úroveň. To je lež. Koukněte se do zprávy za loňský rok, za předloňský rok. A tam zjistíte, že to jsou opravdu relativně ojedinělé píky. Takže tady prosím nelžete a buď to si to nastudujte, nebo mě poslouchejte, ale prostě tady nelžete. Je to tak? Další pan Kratochvíl, omlouvám se. Pan Kratochvíl. Děkuji za slovo, pane starosto. Mě je teda ještě pořád teskno z toho bodu 7 a z té diskuze, kterou jsem tady poslouchal. Ale nicméně pokusím se teďka o to odhlídnout a vyjádřím se k té osmice. Bavíme se o tom po třetí. Stanovisko moje osobní bylo, pokud si dobře vzpomínám při tom druhém jednání, takže jsem se zdržel hlasování.
Teď vidím velký posun v té důvodové zprávě. Osobně jsem za to dneska tady ruku pro zřízení výboru pro životní prostředí zvednout. A mimo jiné si myslím, že by jednou z těch činností, kterou by se výbor mohl zabývat, tak je právě třeba provazba na to zveřejňování, dát jakým způsobem se tu informaci dostat co nejblíže potom k občanovi. Takže to je moje stanovisko a jinak kvituju velmi ten workshop, to jsem mu říkal i minule. A vím, že když se pořádají diskuse s občany, tak občani příliš aktivní nejsou. Na druhou stranu minimálně ty výstupy si myslí, že si přečte většina lidí. Takže pokud by to bylo jenom pro ty výstupy, tak si myslím, že je to dobře. Já ještě doplním k tomu workshopu. Zvažujeme variantu, že bychom nechali udělat záznam tohoto workshopu, aby si to mohl kdokoliv pustit na YouTubeovém kanále města, což si myslím, že je optimální a každý si to bude moci potom přehrát v době, kdy mu to bude vyhovovat. Tak, další k tomuto do rozpravy už nikdo, takže dám hlasovat. Ještě pardon, pan Iglo starší. Prosím na mikrofon, ať jste slyšet. Já bych jenom se chtěl zeptat, tady mluvíme o společnosti AG Data, která má několik instalací v republice, ale my víme jako o tom, že v mateřské školce je měřící stanice CHMU, která zveřejňuje pravidelně data v měsíčních intervalech, která za minulý rok měřila i obsah těžkých kovů a tam ve srovnání s podobnýma měřícíma stanicema, tak jsou i nějaké republikové srovnání a co se týče prašnosti PM10, která v těch tabulkách je, tak Čelákovice nejenom, že jsou nejhorší ve Středočeském kraji, většinou nejhorší, tak mají ty hodnoty i jedny z nejhorších v republice. Mě by zajímalo, pokud se pan Skalický třeba tímhle s tím zabývá, tak jestli ty skutečnosti jsou reflektované někde v zápise z rady a jestli třeba to měření těžkých kovů, jestli vás to zaujalo. A co se týče AG data, sleduju to skoro každý den a není pravda, že jsou to nějaké výkyvy. Je to v podstatě, co bylo teď, jak byly ty vedra, tak každý den jsou tam ty hodnoty, které překračují limity. Divím se, že když se to takhle opakuje, že se to občanům dostává na stránkách města, kde to skutečně chce detektivní schopnosti, aby to životní prostředí a měření běžný občan našel. Takže jestli to někdo zlehčuje, pak teda asi by měl mít zodpovědnost za dopady na zdraví občanů, které jsou nespochybnitelné, a musím teda poděkovat za ten workshop. Určitě tam bude zajímavá debata. Děkuju, že jste mě nechali promluvit. Tak potom dál pan Chmela. Děkuji za slovo a za uspořádání té workshopu, já se toho rád zúčastním. Já jenom nejdřív k tomu, co říkal pan starosta, my se s ženou řídíme v zimě, podle toho, když je jako vysoká hodnota PM10, tak nejdeme s dětmi ven. Jo. Jenom takovou informaci, takže a já bych taky uvítal, aby tam byly jako ty data, ten den, třeba když si to zadáte, to je jednoduchá programátorská úloha, třeba jaký byl v daný minutě. Já jsem si, když tady byl v březnu požár, tak jsem si ty data vyžádal, trvalo to 14 dní a zpracování těch dat, abych viděl vůbec, jak se to měnilo při tom požáru, mě trvalo 3 hodiny. Jo. Já myslím, že by to bylo možné ty data online, jako má to pomalu každá amatérská stanice, která měří jako teplotu
a podobně, tak by určitě nebyl problém ty data takhle jako nabídnout občanům, aby věděli, jak vlastně, na čem jsou. No to jako zejména v zimním období někdy, to je velmi kritické. Já ještě jenom k panu magistru Skalickému, že se tady o to nikdo nezajímá, o to životní prostředí. Já jsem se zajímal, já jsem vám podal podle zákona 106 žádost o informaci, jestli máte k dispozici měření vlastně znečištění půdy. Odpověděli jste mě, že jste to nikdy nedělali. A pak tady prosakují informace, že když chcete pěstovat tady v zahrádkářské kolonii zeleninu, tak si musíte dovíst půdu. A já jsem si nechal udělat rozbor půdy, jeden vzorek stál 3000 a bylo zjištěno, že mám vysoký obsah kadmia, takže tady ten problém je. A vy nakládáte s veřejným majetkem a asi by bylo v zájmu jako... A město má na rozdíl od občanů ty prostředky nechat zde udělat analýzu vlastně dopadu vlastně i historickou vlastně sléváren a na půdu. Že ty dopady asi jsou a stejně tak o tom víte, pane starosto, vlastně tady o tom problému se znečišťováním podzemních vod. Já to tady nebudu zmiňovat, ale všichni víme asi, čeho se to týká, že by se to nějak řešit mělo. Děkuju. Co myslíte znečišťováním podzemních vod, prosím? No tak, když někdo fekálie nejdou do čističky odpadních vod a vsakují se do půdy, tak ono se vám to projeví. Já mám takhle zahradu, s rodiči máme, a tam bychom nechali udělat rozbor vody, tak zjistíte, že tam jsou prostě fekální baterie v té vodě. To jako se prostě tohle se projeví. Děkuji. Dobře, pokud znáte ten zdroj, můžete se obrátit na odbor životního prostředí Městského úřadu Brandýs nad Labem Stará Boleslav. Opět říkám, město Čelákovice a odbor životního prostředí Městského úřadu k tomuto nemá kompetenci. Musíte se obrátit do Brandýsa, pokud tuto situaci víte, znáte a znáte původce. Ale vy o tom, pane starosto, údajně víte, že kdo je tady s tím znečistitelem. A jako představitel města s tím nic neděláte. Poradte, co mám jako no tak vědět. Podejte i vy jako město. Ale já nevím může... na koho. Prosím? Že nevím na koho. Ale vy to víte, jako kde ten je ten problém, až to zjistí ten úřad. To nemusíte vědět původce, ale víte, že jako k tomu dochází. Děkuju. A kde, prosím, teda mi řekněte? Já to nebudu tady povídat, protože to víte, pane starosto. Děkuju. Aha. Tak to je pak těžký s váma. Tak, pan Čila. Já jenom panu Chmelovi odpovím na tu první část. Není potřeba, pane Chmelo, to je na vás, není potřeba, na ostatní taky, není potřeba v tom systému AG data něco přeprogramovávat. AG data ty data poskytuje městu. Město je má, akorát je nepouští k občanům. Oni na tom sedí, tají to a jednou za rok vydají nějakou zprávu, ale oni ty online data mají, platí za ně a není potřeba nic přeprogramovávat. Jen je nezveřejňují. Jo? Tak další do rozpravy k bodu výboru. Nikdo nic, takže dávám hlasovat o návrhu usnesení 731. Pardon? Ano. Projednává se pod číslo 8, takže to číslo ani není správně. Aha, máte pravdu. 811, 812. Ano, jo, souhlasím. 811. 811, zastupitelstvo města neschvaluje zřízení, ale zřizuje, jestli můžu teda takto upravit, jo? Zřizuje výbor pro životní prostředí. Kdo je pro? Pět pro, kdo je proti? Šest. Kdo se zdržel? Sedm. Návrh nebyl schválen. Tak pokračujeme dalšími body, což jsou vlastně body volební. Takže budou před námi volby s ohledem teda na rezignaci zastupitele Miroslava Opy na funkci člena zastupitelstva. Je tedy třeba upravit, respektive dovolit radu města. Tak, jak je na zastupitelstvu zvykem po celé volební období, navrhuji v bodě 9.1 v usnesení volební komisi ve standardním složení předseda Petr Studnička, členové Marek Skalický, Jana Vondráčková, Sabina Karlová, Hořejší. Paní kolegyně Tichá je omluvená z dnešního zasedání zastupitelstva, standardně bývala členkou, a pan František Holzman je taktéž omluven z dnešního zasedání zastupitelstva. Takže dávám návrh, zdali chce někdo dát protinávrh. Nechce, takže dávám hlasovat o tomto složení volební komise. Kdo je pro? Pro. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak. A předávám slovo panu předsedovi komise. Děkuji za slovo.
V podkladovém materiálu číslo 9 jste dostali návrh volebního řádu, který předpokládá tajnou volbu s tím, že ten volební řád nedoznal změny oproti verzi, kterou jsme schválili na ustavujícím zasedání zastupitelstva města v říjnu loňského roku. Zeptám se tedy, zda má někdo připomínku k návrhu volebního řádu. Pokud tomu tak není, tak je navrženo usnesení, že zastupitelstvo města schvaluje volební řád pro zasedání zastupitelstva města Čelákovic 6/2023. Kdo je pro tento návrh? 18. Proti nikdo, zdržel se nikdo. Návrh byl přijat. Takže nás čekají v pořadí volby nejdřív obsazení funkce člena Rady města, následovat bude obsazení funkce člena kontrolního výboru zastupitelstva města. Vzhledem k tomu, že paní zastupitelka Tichá za volební stranu Společně pro Čelákovice není přítomná, tak budu vyzývat jednotlivé volební strany, tak jak jsme zvyklí i na ustavujícím zasedání zastupitelstva, aby předkládali své návrhy na obsazení funkce člena Rady města. Žádám volební subjekt číslo 1, Občanskou demokratickou stranu, o navržení kandidáta. Prosím pana starostu Pátka. Občanská demokratická strana navrhuje pana Jiřího Hanzla s tím, že v Radě města by měl na starost bezpečnost, krizové řízení a spolupráci s integrovaným záchranným systémem. Děkuji. Zeptám se navrženého kandidáta, pana zastupitele Jiřího Hanzla, zda s navrženou kandidaturou souhlasí. Ano, souhlasím. Děkuji. Žádám volební subjekt číslo 2, koalici Hnutí ANO 2011 a Hnutí Zdraví Sport Prosperita, o navržení kandidáta. Poprosím pana zastupitele Štěrbu. Návrh přednese pan zastupitel Ryba. Já navrhuji inženýra Romana Štěrbu. Děkuji. Žádám, promiňte, ještě se zeptám, zda pan Štěrba s návrhem souhlasí. No, souhlasím. Děkuji. Žádám volební subjekt číslo 3, tedy pro Čelákovice starostové a nezávislí, o navržení kandidáta a požádám pana zastupitele Kratochvíla. Za pro Čelákovice na jedno uvolněné místo v Radě města nenavrhujeme vlastního kandidáta. Děkuji. Jenom pro jistotu, zda někdo z přítomných zastupitelů má ještě jiný návrh? Není tomu tak. Nás čeká tajná volba, to znamená, že my připravíme hlasovací lístky. Na hlasovacím lístku vedle podpisu a funkce Rady města budou v abecedním pořadí ve formátu příjmení jméno uvedeni dva navržení kandidáti, to znamená Hanzl Jiří a Štěrba Roman. Před těmito jmény bude čtvereček. Pokud pro jednoho z těch navržených kandidátů chcete hlasovat, provádí se volba zakřížkováním. Samozřejmě ve volebním řádu máte případy, kdy je hlasovací lístek neplatný. My nyní připravíme hlasovací lístky, to znamená požádám o 5minutovou přestávku, s tím, že tady v té místnosti bude následně připravena volební schránka, do které budete mít možnost odevzdávat hlasovací lístky. Nicméně o úpravu hlasovacích lístků s ohledem na stísněné prostory vás požádám ideálně na chodbě za dveřmi v kuchyňce, tak abyste měli možnost tu tajnou volbu následně provést, pokud se jí budete chtít zúčastnit. Takže máme 21 hodin 17 minut, budeme pokračovat ve 21 hodin 25 minut, to znamená za 8 minut. Děkuji. Tak já bych jenom požádal, aby bylo zřejmé, že hlasovací volební schránka je prázdná, jak nám ukazuje pan radní Skalický. Bude umístěna vepředu, prosím, abyste upravili hlasovací lístky, které vám byly distribuovány do volební schránky za plentou. Zeptám se, zda již zastupitelé, kteří chtěli v tajné volbě hlasovat, tak učinili.
Vypadá to, že ano, takže tímto ukončuji tajnou volbu na funkci člena Rady města a prosím členy volební komise, aby se přesunuli ke sčítání hlasovacích lístků. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, dovolte, abych vás seznámil s výsledkem tajné volby na funkci člena Rady města Čelákovic. Celkem bylo vydáno 18 hlasovacích lístků, celkem bylo odevzdáno 18 hlasovacích lístků a celkem bylo 18 platných hlasovacích lístků. Navržený kandidát pan Jiří Hanzl získal celkem 12 hlasů. Navržený kandidát pan Roman Štěrba získal celkem 3 hlasy. Členem Rady města byl tedy zvolen pan Jiří Hanzl počtem 12 hlasů, k čemuž mu gratuluji. A předávám slovo panu starostovi k podkladovému materiálu číslo 10. Děkuji. Podkladový materiál číslo 10 je volba člena kontrolního výboru. Opět po rezignaci zástupce ODS v kontrolním výboru pana Opy je teda nyní třeba doplnit jednoho člena kontrolního výboru, takže nejprve bych dal hlasovat zastupitelstvo města o tom, že bere na vědomí rezignaci Miroslava Opy ze dne 18.9. na členství v kontrolním výboru. Tak kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti, či se zdržel? Není tomu tak, návrh byl schválen. Předávám zpět slovo panu předsedovi volební komise. Tak pro forma zase tady máme způsob volby, ta je tajná, daná volebním řádem. Takže volební řád jsme schválili, ale teď se přiznám, že si nejsem jistý, jestli to bylo jenom pro funkci člena rady města nebo pro celé dnešní zastupitelstvo, takže o tom už hlasovat nemusíme. Takže přistoupíme k tomu, že vás budu opět oslovovat, abyste nominovali kandidáty na obsazení funkce člena kontrolního výboru. Žádám volební subjekt číslo 1, Občanskou demokratickou stranu, o navržení kandidáta. Prosím pana starostu Pátka. ODS navrhuje paní Hanu Machálkovou. Děkuji. Zeptám se, zdali navržená kandidátka s touto kandidaturou souhlasí. Děkuji. Žádám volební subjekt číslo 2, koalici Hnutí ANO 2011 a Hnutí Zdraví, Sport a Prosperita o navržení kandidáta. Prosím pana zastupitele Štěrbu. ANO a Zdraví, Sport, Prosperita navrhují paní magistru bakalářku Lenku Grigarovou. Děkuji. Zeptám se, zdali navržená kandidátka s kandidaturou souhlasí, případně máte její písemný souhlas. Máme doložený písemný souhlas. Tak potom poprosím, doložíme ho do protokolu o průběhu tajné volby. Žádám volební subjekt číslo 3, tedy pro Čelákovice starostové a nezávislí, o navržení kandidáta. Poprosím pana zastupitele Kratochvíla. Za pro Čelákovice na uvolněné místo nenominujeme žádného kandidáta. Děkuji. To znamená, máme dvě navržené kandidátky za ODS, paní Hanu Machálkovou, která vyjádřila souhlas, a za Hnutí ANO 2011 a Hnutí Zdraví, Sport, Prosperita, paní magistru bakalářku Grigarovou, která doložila písemný souhlas, že s kandidaturou souhlasí. Opět tedy přistoupíme k tajné volbě, kde obě navržené kandidátky budou uvedeny na hlasovacím lístku v abecedním pořadí ve formátu příjmení a jméno, to znamená Grigarová Lenka, Machálková Hana. Ti, kteří se budou chtít tajné volby zúčastnit, tak před jménem mohou udělat křížek, aby takový hlas byl platný. My nyní opět přistoupíme tedy k tajné volbě, připravíme hlasovací lístky. Poprosím členy volební komise, aby ukázali následně volební schránku, že je prázdná, a zapečetili ji. A zhruba za nějakých 5 minut budeme pokračovat. Děkuji.
Zeptám se, zda zastupitelé, kteří se chtěli zúčastnit tajné volby, tak již učinili. Vypadá to, že ano, takže tímto ukončuji tajnou volbu a prosím členy volební komise, abychom přistoupili ke sčítání hlasovacích lístků. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, dovolte, abych vás seznámil s výsledkem tajné volby na obsazení funkce člena kontrolního výboru zastupitelstva města. Celkem bylo vydáno 18 hlasovacích lístků, odevzdáno 18 hlasovacích lístků a platných 18 hlasovacích lístků. Navržená kandidátka paní Hana Machálková získala celkem 12 hlasů. Navržená kandidátka Lenka Grigarová získala celkem 6 hlasů. Členkou kontrolního výboru byla zvolena paní Hana Machálková počtem 12 hlasů, k čemuž jí blahopřeji. Tak, blahopřeji také nové člence kontrolního výboru a přicházíme k bodu 11, což je nominace zástupce města do výboru místní akční skupiny Střední Polabí. Takže opět bychom nejprve hlasovali o tom, že bereme na vědomí rezignaci pana Miroslava Opy na členství ve výboru MAS Střední Polabí a potom následně bychom nominovali nového zástupce. Takže dávám nyní hlasovat o tom, že bereme na vědomí rezignaci. Kdo je pro? Je někdo proti, či se zdržel, není tomu tak, návrh byl schválen. A nyní teda nominujeme, není to volba, ale nominace, takže můžeme o ní hlasovat. Já navrhuji zastupitelstvu nominovat do výboru místní akční skupiny Střední Polabí pana zastupitele Pavla Jindřicha, člena Rady města, tak aby zůstala zachována ta linka výbor místní akční skupiny a Rada města. Prosím o další návrhy, pokud jsou. Nejsou, takže dávám hlasovat, kdo je pro, aby zastupitelstvo města nominovalo do výboru pana zastupitele Pavla Jindřicha. Kdo je pro? Pro. Kdo je proti? Nikdo. A zdržel se? 4. Návrh byl schválen, děkuji. Jako poslední bod byl zařazen bod Různé. Pan Číla avizoval, že má několik věcí k projednání důležitých, takže tímto otevírám bod Různé a předávám mu slovo. Děkuji, třeba nebudu sám. Většinou to jsou body, se kterými se na mě obracejí občané. První bod teda není vyložený občanský. Chtěl bych poděkovat za pozvánku na Volmanův žebrák a zároveň se omluvit, protože v tomto termínu jsem vázán někde jinde. Nicméně děkuji, jak dopojedete. Přeju hezké zážitky. Tak to je první bod z mých různých odbytej. A ptám se na parkovací zóny před nádražím. Od 1. ledna tam má být spuštěný jakýsi systém, který se bude odlišovat od toho současného. Proběhla tam nějaká ukázka toho, jak ty parkovací zóny CCA budou značeny a prezentovaný nějaký dopravní značení schválený policií. Nicméně moje otázka, má na to dvě otázky. A první je, kdy teda lidi si budou moct začít zařizovat ty povolení k parkování, respektive ty kartičky za těch 120 korun nebo 140 a tak dále, jak to bude odstupňovat, kdy tenhle systém bude spuštěný, tak aby jsme se 1. ledna tam neocitli bez pravidel. Tak přijímání žádosti o vydání karet předpokládáme někdy v listopadu. Spuštění celého systému, buď to od 1.1. nebo od 1.2. podle toho, jak stihnou dodat parkovací automaty, protože aktuálně dodavatel hlásí nějaké výpadky důležitých komponent, takže pokud nebude všechno připraveno, nastartováno, tak letí systém, který je doposud. Takže buď to 1.1. nebo 1.2. podle toho, jak bude vše k dispozici. Dobře, a ty garáže teda budou v provozu bez poplatků, to platí od toho 1. od listopadu, tučím jste psali, nebo od prosince? Garáží, jestli myslíte parkovací dům, ano. Tak parkovací dům předpokládáme, že na konci září začneme stavbu hotovou přebírat, v průběhu října předpokládám kolaudaci, v průběhu listopadu předpokládám zahájení zkušebního provozu bez závory,
A spoplatnění, to znamená na závoru, tak též buď to od 1.1. s celým systémem, nebo od 1.2. s celým systémem. Dobře, děkuji. A požádal bych v této souvislosti ještě o jednu věc, to je ten bod 2 k tomuto bodu, nebo bod B k tomuto bodu 2. A sice, až by se před nádraží mělo zahájit teda to dopravní značení, kde by měly být vyznačeny jednotlivé parkovací stání plus ty vjezdy, jestli by předstihu mohla proběhnout nějaká informace, kdy to bude, aby jsme teda byli na jistotu seznámeni s tím značením, aby se nestalo teda, že nebo respektive, aby jsme minimalizovali ty rizika, že přijdeme domů, tam bude přeznačeno a bude to trošku jinak, než jsme si řekli. Nebo úplně jinak, jo? To bylo taky pitomý. Takže ptám se, jestli je možný tuhle informaci dát dopředu. Vážení občané, příští týden zahájíme značení, odpovědný značič je pan XY. Může? Jo, jenom, že jste furt přihlášen. Samozřejmě bude to osazeno dopravními značkami týden předem standardně tak, jak má být. Počítá se s tím, že nejprve technické služby provedou blokové čištění té dané ulice a potom následně se dost provede vodorovné dopravní značení. Svislé dopravní značení bude instalováno v době, kdy budeme vědět, jak teda ty zóny budou spuštěné, což tomu nijak nebrání, převodorovné značení už tak vylepší tu situaci, která je v lokalitě, protože budou tam vyznačeny vjezdy a tak dále. Co se týká dokumentace, byla zveřejněna na webu města v průběhu srpna, tak jak bylo slíbeno. Aktuálně je už řádně schválena Městským úřadem Brandýs nad Labem Stará Boleslav a je vydaná objednávka na realizaci dopravního značení. Pan magistr se k tomuto hlásil. Já jenom chci říct, že celá ta věc bude realizovaná nařízením obce. Návrh nařízení obce teďka posuzování půjde na krajský úřad, to znamená, vy uvidíte to nařízení obce, takže uvidíte, jak ty zóny jsou dány, protože tam bude třeba i vypsáno, kde je jaká zóna, tyhle ty věci. V tuhle tu chvíli jsme ve fázi posuzování na městě a připomínkování a dále to půjde na krajský úřad, tak jak nám to ukládá zákon. Jenom děkuji, jenom upřesně, mně nejde asi tak ani o ty zóny, ty jsem nějak viděl a jako lidem to je jasný, spíš jde o ten samotný detail, aby byly dodrženy poloměry pro vyjíždění z pozemku, aby to značení nebylo provedené tak, že z toho pozemku nepůjde vyjet. Jo. Takže jde mi o ten detail, aby jsme se pak nedohadovali, že se to musí přeznačit a podobně, takže tomuhle bych chtěl předejít, ať je takových případů co nejmín, protože tam jsou ulice, které jsou užší než 5 metrů a ne z každého pozemku jde komfortně vyjet, když to bude špatně vyznačené. Takže jde mi o detail. Já bych tomu ještě uvedl, že právě proto ta dokumentace byla na webu města tak, jak jsme slíbili v tom průběhu srpna. Myslím, že tam byla minimálně půl měsíce, aby se občané k tomu mohli vyjadřovat. Dostali jsme celkem 3 podněty. Provedli jsme místní šetření a na základě místního šetření jsme, myslím si, že všem třem podnětům vyhověli. Takže předpokládám, že ten, kdo se obával toho, zdali ten výjezd tam bude možný, tak ta dokumentace se upravila u jednoho občana. Dokonce jsme to zkoušeli i tak, že výjížděl zrovna z nemovitosti, takže opravdu to tam bylo vidět na místě, mohli jsme si to zakreslit do té dokumentace, projektant následně upravil. Děkuju. Pak tady mám bod práce na kulturním domě. Město Čelákovice nechalo opravit kulturní dům. Zároveň město Čelákovice vydalo jakousi vyhlášku, kde se praví, že v neděli by měly být vynechány hluční práce a na tom kulturním domě se pracuje často v neděli. Takže bych poprosil, kdyby se mohlo příště dodavateli do smlouvy dostat informace o té vyhlášce nebo nějakým způsobem tuto věc omezit, jo, aby prostě, protože trapný, když město vydá vyhlášku a zároveň ji porušuje samo, tak jenom se přimlouvám, kdyby zhotovitele, který pracují pro město, byli seznámeni i s těma vyhláškami, které mají dopad na jejich práce. Já k tomu jenom řeknu, že město takovouto vyhlášku nemá a nikdy nemělo. Aha, tak to se omlouvám, tak... Dobře, v tom případě poprosili by se mohlo do těch smluv dostat, aby prostě hluční práce neprobíhaly v neděli, pakliže to je uvnitř města. Jo. Jestli to je možný, jestli ne, tak se s tím nic dělat dá. Ale řada obcí to má a svým způsobem tohle omezují už v rámci vydání stavního povolení nebo regulují.
regulují ten hluk v rámci dání stavebního povolení. A zase je to jedna z věcí, která souvisí s tím životním prostředím. Takže poprosím, kdyby byla vůle a ty firmy nějak byly informovány, by pracovali třeba v pracovní době a jestli by to bylo možné, tak určitě to hodně lidem udělá radost. Můžu dál? Na minulém zastupitelstvu se v rámci rozpočtových opatření schválilo navýšení pro nakládání s penězma Rady města na 4 miliony korun. Já jsem tady nebyl, nicméně zazněly tady informace, které nejsou úplně pravda. A to informace o tom, že to je běžný, že to město Čelákovice jsou nejvyšší obcí, která není obcí s rozšířenou působností a proto to potřebuje a tak dále, tak dále. Tak jsem se hle podíval po těch městech v okolí a 4 miliony jsem fakt nikdy nenašel. A když už teda někdo tam chce přijímat dotace to bylo, čím pan starosta hodně argumentoval, tak to mají rozdělený. Dotace klidně nech přijímají za 4 miliony, ale ta výdajová část tam je ořezaná. Takže já bych navrhnul usnesení, aby se tohle, nebo cílem je tohle ještě trošku odpracovat, protože trošku jste tady byli vozený za nos. Pan Kratochvíl se ptal, jestli jsou takový příklady, nebylo mu odpovězeno. A v podstatě takový srovnatelný příklady nejsou. Takže město Čelákovice je trošku vysoko, s tím rozpočtem možná ani Říčany takovou částku nemají. A Třeboň taky ne. To je srovnatelná. Takže já bych dal jenom návrh usnesení. Zastupitelstvo města revokuje usnesení bod 622, usnesení číslo 5 z 28.6.23, že bychom to vrátili zase zpátky a pak se potom pobavili tak, aby to trošku bylo vyvážené vzhledem těm ostatním obcím. Já si myslím, že určitě jste si vědomí toho, že jste tady nedostali ty informace jednak jedný. Takže na tomhle ještě potřeba trošku zapracovat. No. Tak můžeme o tom hlasovat teďko? Můžeme hlasovat o jakémkoliv návrhu, který navrhnete. Super. Zastupitel, máte na to právo, tak ho formulujte. Tak zastupitelstvo města, můžeme zkrátku ZM, ať to nemáme dlouhý, revokuje bod 622, usnesení číslo 5 ze dne 28.6.2023. Navrhuje Číla. Já teda jenom, máte tady znění toho původního usnesení? Já se obávám, že když... Ne, tohle je to, co jste schválili, já bych to já tím to vrátil. Rozumím, ale tím usnesením se stanovil limit nějaký. Čím se a když zrušíme limit, tak není žádný limit. Ne, platí to, co platilo do té doby. Tak to dejte do usnesení. Takhle, když to uděláte, tak zrušíte limit a nebude žádný limit. Ne, bude platit ten limit, který byl předtím, než se přijalo do usnesení. Tak to dejte do usnesení, to v tom usnesení, ale neříkáte vůbec. Vy jste dali jenom to, že se ruší to, co bylo předtím. Ano. To znamená, rušíte limit. Tak tam dejte i to B. Dobře, tak doplníme o větu. No, ale teď... Nechcete to nechat na příště, než to tady dělat z vody? Dobře, nebudem. Mohlo to vydržet na příště, ať to nezdržuju. Já si to připravím i s tím B a možná k tomu připravím víc těch příkladů, jo? Ať to máme. Pak zase něco nekonfliktního teďko dám, jo? Když tady utichnou stroje, utichnou ulice a usnou hvězdy okolo měsíce, tak přiletí vrtulník, jo? Dlouho. A lítá dokola a lítá, pak letí znova. Myslíte, že by se s tím dalo něco dělat, jestli by... Ne, tak jako... To bylo... Já spíš myslím, kdyby odešel dopis příslušné vojenské složce, kterým bychom řekli, ať si jdou lítat někam jinám. Jo. Já vám na to rád odpovím. Takovejhle dopis já nikdy nepodepíšu. Ne, jo. Nikdy. Máte rád vrtulníky. A víte proč? Protože ten vrtulník lítá pro IKEM a ten mnohdy převáží srdce z Ostravy do Prahy a obráceně. A jelikož má základnu ve Kbelích a jsou tady nějaký navigační body a přibližování na letiště ve Kbelích, tak si uvědomte, že ten vrtulník, který vás chvilku ruší doma, někomu veze třeba srdce. Jasně, ten srdce určitě neveze. Ten tady bloudí a lítá pomalu nesmyslně kolem. Dobře, a víte proč? Protože ti piloti
musí zároveň trénovat a musí mít natrénováno i lítání v noci. Protože ty vrtulníky, které jsou na 24. základně dopravního letectva armády České republiky, jsou největší profíci v České republice. A před těma my tady všichni bychom měli smeknout a ne říkat, že nám chvilku vadí, že tady lítá vrtulník někde. Já. Ten vrtulník lítá právě proto, protože má přiblížení na letiště, nebo proto, že lítá medevak, nebo proto, že lítá pro IKEM, anebo proto, že trénuje. A to, že trénuje a ten pilot musí mít něco nalítáno, tak platí pravidlo, že se takto nelítá v létě, kdy je omezeno lítání po 22. hodině. Pokud po 22. hodině lítá vrtulník, tak je to proto, že na té palubě má něco sakra důležitého. Rozumím, já to takhle přetlumočím. Mně se zase vybavil jiný příběh z historie lítání vrtulníku, když zjistili, že se s tou ztratili výzbroj, z toho nějaký kulomet se zaril do pole, takže trošku máme strach, jestli z toho něco vypadne. Dobře, jasná odpověď. Jasná odpověď, rozumím. No a pak jsme ještě byli někdy v létě na projednání změny územního plánu. Můžu? Na projednání změny územního plánu a vy jste říkal, že ta změna bude nějakým způsobem připravená k prohlasování nebo hlasování. Změnilo se od té doby, nebo pardon, změna, nové změní územního plánu. Ne změna, nový územní plán, že bude připravený na podzim. Takže myslíte opakované veřejné projednání? Ano, tam se odehrálo to, že jste říkali, že někdy na podzim, což už se blíží, ale já čekám, že bude zastupitelstvo ještě někdy před Vánocema. Takže garantuju vám, že do podzimu to stihneme. Jo, a bude kvůli tomu schváleno zastupko mimo? Musíme. Já se podřídím panu starostovi, který zastupitelstvo svolává. Dobře. Jo, a ještě jedna věc tam je. Tribuna stadionu. Tady začíná běžet nějaké stavební řízení. A vzniká nějaký projekt, nebo vznikl nějaký projekt a zase nikdo o tom nic neví, nic nebylo zveřejněný. Tak určitě víte, že existovala komise pro revitalizaci městského stadionu. Členové měli k dispozici na posouzení tuším dvě studie. Vybrali z toho tuto. Bylo to složeno z uživatelů stadionu, byli tam atleti, nohejbalisti, nevím ještě jaký další sportovci. To znamená, prošlo to poradním orgánem, vydalo se nějakou cestou, na to bylo zpracována projektová dokumentace, nyní se řeší stavební povolení, po získání dotace budeme moci realizovat. Dobře, děkuju. Ano, pan Štěrba? Já jsem viděl nějaký projekt, kde dochází k redukci řad té tribuny. Snad až na tři jenom. Tak jestli je pravda, jestli je jako reální realita? Je to realita, to vám ukazoval pan Rineš samozřejmě. A je to realita, protože jde tam zároveň o zvýšení kapacity té tribuny, to znamená, aby tam byla zároveň malá tělocvična, aby tam bylo taktéž ubytování pro sportovce, tak aby mohl třeba přijet na soustředění autobus. Je tam tuším byt správce a tak dále, samozřejmě šatny a tyhle ty všechny věci, sprchy, toaleta, bistro dole by mělo být a tak dále. To znamená, ano, redukuje se částečně ten prostor pro sedící diváky, zůstanou tuším tři nebo čtyři řady po celé délce té tribuny, to znamená dostatečná kapacita pro sedící diváky a to, já se omlouvám, prosím, nerušte mě, a to ostatní, nejsme v hospodě, pane Rineši. A to ostatní bude vlastně jako ve prospěch toho zázemí té tribuny a celého toho sportoviště. Protože samozřejmě i ty ochozy, které jsou dokola atletické dráhy, tak mohou posloužit také jako tribuna pro sedící a stojící po rekonstrukci. Tak, pan Rineš. Abych jenom upozornil, že říkal jste, že nějaká komise ze Spartaku Čelákovice tam nikdo nebyl. S nikým jste nejednali. My tady máme třeba trojnásobnou reprezentantku olympijskou a jich se zeptejte na ten názor, jaký je. Můj názor je takovej, že ta tribuna je něco nejkrásnějšího v Čelákovicích, co nám všichni závidějí. To, co tam vy děláte,
to je katastrofa. A když třeba prší, tak se na ty tribuně shromáždí v obrovském množství. Máme tady závody, bude olympiáda. Na ty olympiádě vám ta kapacita nebude stačit. Na těch, když jsou tady ty přípravky dětský, tady je 20 manšaftů, ta začne pršet, tak se všecko zková a převlíká na tribuně. Tu tribunu vybudovali lidi, kteří věděli, co dělají, na rozdíl od vás. Tak já pominu tu osobní invektivu, jenom k tomu řeknu, jestli můžu, tak jenom k tomu řeknu jednu věc. V té pracovní skupině členové Spartaku samozřejmě byli. To, že jste se potom rozhádali a oni kvůli tomu od vás, od Spartaku odešli, to je věc druhá. Jo, ale byl tam určitě pan Šup, myslím si, že možná i pan Spilka tam byl, nevím, ale členové Spartaku tam jednoznačně byli, byla tam zastoupená atletika a myslím si, že i další. Já opravdu takhle z hlavy si nepamatuju, protože dneska tady probíráme věci starý x let a prostě sloní paměť nemám, opravdu ne, ale opravdu koukněte se do usnesení rady města, tam asi tehdejší členy Spartaku určitě najdete a musím říct, že měli k té tribuně naprosto skvělý podněty, které se potom zapracovaly i do té projektové dokumentace. Že vy samozřejmě byste nejradši celý stadion zakonzervoval, tomu rozumím, ale myslím si, že ta doba je jiná a že i vy, který jste chtěl, pokud si nepamatuju, stavět tam nějakou ubytovací kapacitu, že víte, že ta ubytovací kapacita tam určitě přijde vhod a když to bude v rámci jedné budovy, je to samozřejmě provozně ideálnější. Tak ještě k tomu. Pane starosto, městský stadion je jediný stadion Čelákovicích, který nemá uměle zavlažovanou trávu. Dneska má uměle zavlažovanou Union, má to záluží, Čelákovice ne. Co se týče ty tribuny, tak to opravdu udělejte, to, co chcete, a aspoň ty lidi budou vědět, na koho mají nadávat. Protože to je, vy nejste ani jeden sportovec, pan Studnička neudělá kotrmelec a Vy, pane Ryneši, a dost. To pravda, už udělá, to dneska stačilo. To pravda, já už se s váma odmítám bavit. Co na mě okřipujete? Já jsem zastupitel. Opravdu dost. Jste zastupitel, ale to vám nedává právo urážet ostatní. Já jenom chci říct dost, a chci vyvolat dost diskuzi v tom, že to, co děláte, není dobrý, s nikým jste to neprojednávali a bude to ostuda města, to vám říkám já, protože ty vedoucí, paní, kdybyste mě nerušila, byla byste hodná. Ty vedoucí ostatních družstev, který tady u nás závodějí, to znamená přípravky, to je 20 oddílů, všichni jsou šťastní, že tu tribunu máme. Když začne pršet, je to jediné místo, kam se děti skovají. Až to monstrum, který vybudujete, tam bude, tak to bude katastrofa. Děkuju vám. Tak, ještě dobrodružné, pan Čila. Já jenom ještě vlastně zopakuju, co tady zaznělo před těch dotazech občanů, že ten stadion, tak jak jsem měl možnost vidět obrázek, to není úplně nějaká represtavba. A potom, co tady vznikl ten parkovací dům, za ním cyklověž, má vzniknout domov seniorů. Žádná z těch dominantních staveb, které tady vznikají, neprošla nějakým přirozeným vývojem a nějakou, jak bych to řekl, nějakým názorovým vývojem, který by podpořil někdo, kdo k tomu má blízko. Jo. A na tom městě to bude vidět. Pan Řeň říkal, že to bude hrůza. Zatím máme jen obrázek, ale vypadá to z dálky jak stodola, možná se to bude někomu líbit. Nicméně, co teďko je v těch Čelákovicích postavených za posledních pár let, tak žádná úplně repre stavba tam nevzniká z toho baroku. Jo. Přístavba školy, to je taková provinční architektura, garáže, dost běs. Jako fakt nevím, jakým směrem to jde, nebo bohužel vím. Jo. A kdyby se k tomu jako měla šance vyjádřit nějaká skupina, která k tomu má blíž, než chápu, že to odsouhlasí atleti, ale atleti to užívají. Řidič kamionu taky neprojektuje dálnice. Takže chtělo by to trošku nějaký odbornější pohled, no, kdyby se do toho podařilo dostat. No a to zatím teda tam nesměřuje. Takže škoda. No, peníze na to jsou. Nechce se. Tak, další dobrodružné, pan Štěrba. Děkuji. Já bych se vrátil ještě k tomu projednávání změny územního plánu. Tam bylo hodně diskutováno vlastně situace s tranzitní dopravou v ulici Zachova.
Bylo tam nějakým způsobem nastíněno, že město to bude řešit v další změně územního plánu, tak jestli už v mezičase, už je to, nevím, 2, možná 3 měsíce, tak jestli už v mezičase nastane nějaký posun s tou jakoby novou komunikací, která má vlastně odklonit tu dopravu ze Zachovy. Tak nejprve musím říct, že provedli jsme nebo realizovalo se setkání s občany, kde jsme si vyjasňovali názory na tuhle věc. Musím říct, že byla velmi přínosná a podnětná. Pan architekt Zumr přišel s takovým návrhem propojení ulice Mochovské s Rooseveltovou a samozřejmě necháme prověřit, zdali to trasování by bylo vhodné z hlediska různých druhů zájmů, od velmi vysokého napětí po biokoridor, po vynětí ZPF a podobné věci. A pokud k tomuto dostaneme zelenou, tak jsme připraveni to dát jako jedna z věcí do změny číslo 1 nového územního plánu. Tak, nic do bodu různého už nevidím, takže... Pardon, tak paní Wolfová ještě. Já bych si jenom dovolila velmi krátce sem vnést trošku optimismu, protože mě zase občané i návštěvníci Prahy, kteří v Čelákovicích nebyli několik let, tak říkají, jaký Čelákovice zažili velký pokrok, jak je to tady pěkné. A zejména stavby, třeba teďkon ten parkovací dům je velmi milé překvapil, jak v rámci daných možností, které jsme měli vůbec jako podanské město prostorové, jak to tady začíná vypadat pěkně. Děkuju. Tak, děkuju za názor. To už je asi dneska všechno. Dobrou noc.